Než začneme, tak bych chtěl poděkovat reklamním partnerům podcastu, kterými jsou trailová a horská speciálka Runsport.cz, která vás vybaví proběh a pohyb v kopcích a horách, a sportovní sluchátka Aftershocks, které využívají technologii Bone Conduction. Můžete si tak vychutnat poslech hudby nebo podcastu a zároveň plně vnímáte okolní zvuky. Sluchátka Aftershocks koupíte na www.runsport.cz. Tak jo, takže já vás vítám u podcastu Makejvole číslo, tuším, 15. Nikdy si to nepamatuju. A než začneme, tak bych chtěl poděkovat reklamním partnerům, kterými jsou Runsport.cz, což je kamenná prodejna a e-shop s běžeckým vybavením. Sedíme tady v ní, pro ty, co se dívají na YouTube. A druhým partnerem jsou sluchátka Aftershocks. Mám je tady vystavený, zase pro ty, co se dívají na YouTube, jsou to takový vychytaný sluchátka, který vůbec nehrajou do uší, hrajou přes lícní kosti, tím pádem vy slyšíte okolí, dají se použít skvěle třeba na kolo, protože slyšíte přijíždějící auta, dají se použít, když jdete s kočárkem, protože slyšíte, že vám mimino brečí, a nedají se použít doma, protože nemůžete přestírat, že neslyšíte, že vás manželka posílá s košem, takže to je jediná nevýhoda těchto sluchátek. Teď ses mohl zasmát. Já jsem se smál. Jako jediný. Potichu. Tak a teďka představím hosta. Hostem je Michal Novák, který má web gone4.run. Gone4.run. A je tady kvůli tomu, že se neustále na sociálních sítích omílá téma hodinky. Nebo sportestry. A myslím si, že na Michalovi články jste narazili asi všichni, co běháte. Možná o tom nevíte, protože kolik tam máš článků, jsi říkal? Něco kolem 200. Něco kolem 200 článků, tak. A ještě jsi říkal, že jsi psal pro... A ještě hodně médií to bylo, no, už jako za tu dobu, co píšu. A něco je na iDnesu, něco hodně starého na Rangu, na Běhej srdcem taky. Mimo natáčení jsi to říkal mnohem líp teda, ale dobře. Sakra. Já jsem říkal, že to nesmíme říkat. Jo. A potom bych tady ještě zmínil, že Michal byl teda v Sama doma. Ano. Se Zuzkou už... Bartasovou a s kým? Nikoho tak slavného tam... jsem tady ještě neměl, že jo, kdyby byl v České televizi. Přímo v pořadu. No, mimo Roberta Krupičky, který do kamery řekl Makej, vole. To jsem jim tam neřekl, no. Ale tak kdybych věděl, že mě sem pozveš, tak jim to tam budu opakovat pořád do kolečka. Dobře, vidím, ano, že... byl jsem Sama doma. Bylo to hrozně poučný. Ale bylo to hodně krátký, takže snad se tady dozvíme něco o hodinkách víc. A když to je velký téma, který můžeme omílat pořád dokola a za 2 hodiny povídání stejně třeba posluchači nebudou vědět vůbec, co si mají koupit za hodinky. Takže tohle to budu držet v paměti. To a na konci řeknu tak... přesně, jak to mají udělat, aby si koupili to, co si koupit mají. Já myslím, že na konci řekneš něco, co jsi řekl v tom Sama doma, něco jako šokujícího nebo tak. Jakože se uvidíme příště, jo? Měl to by bylo šok. Měl to být také virál, jakože jsi byl Sama doma a vůbec se to nepovedlo. Dobře, jdeme dál. Takže já zde mám přichystané nějaký témata a první to téma je, že bych s tebou chtěl vlastně probrat, které hodinky jsou na trhu a které jsou použitelné, se kterými se dá počítat. To znamená, se kterými značkama se dá počítat. Pokud někdo chce běhat, tak prostě samozřejmě jde si vybrat hodinky a vidí tuny hodinek. Že? Vidí, že mají hodinky v Lidlu, vidí, že mají v Dekáči, pak vidí nějaký Sunta, ty jsou nejlepší, že jo? Pak vidí... Určitě každý hodinky jsou nejlepší, zrovna pro toho, kdo je zrovna má, že jo? Já mám Sunta teda mimochodem. Tak to navazuješ na naše bujaré konverzace, jo, ještě do nedávna. A já už se z nich snažím vyvlíkat. To je totiž ne, jako ty hodinky značka asi nerozhoduje. Vždycky je nejlepší ta, kterou ten člověk konkrétně má. Teď jsi mě pohřbil další srandu.
Ty, kdo mě sledují na Instači, tak vědějí, že to je souboj Suunto versus Garmin. Jo? Já mám Suunto. Já tě sleduju a já vím, že to už souboj není. Ty jsi ty Garminy dal teďka na schvál na druhou ruku, no, aby to bylo vidět na kameře. Aby byly vidět oba dva na kameře na stejné ruce. No, já teda normálně nosím na levý ruce. Ale tak, jako, tak můžeme soubojovat, že jo? Ještě ke všemu máme oba dva bílý. Bude to souboj. Takže vrátíme se k těm značkám. Takže je zde Suunto, je zde Garmin, je zde Polar. Je zde nově Koros. To je nový. Už tu není TomTom, ale lidi ho pořád používají. TomTom vlastně byl, jasně. No a pak jsou tady ještě Sigmy a takhle ještě. Oni jsou docela dobrý. Jo. Sigma dělá nějaký model ID3, což je jako triatlonovej, vypadá hrozně a je ale neskutečně levný. A hrozně dlouho se ho chystám, že si ho koupím a pořád nemám čas na to, abych dopsal pořádně recenze ani na nový hodinky, na to, abych si bez hlavy vrhal do dalšího. A kolika tady máš doma hodinky? No teď už asi jenom dvoje, ale... Počkej, já jsem si do vestruje. Takhle počítám. Jo, to je relikvie, ta jedna. Ty jsou, k těm se dostanem. To jsou Suunto T6. Protože, a k tomu se dostanem. To jsou hodinky, které de facto stačí úplně každému, ale spousta lidí pak s tím stejně nebude souhlasit. A... Jedny mám půjčený teďka, abych k tobě ladil barevně, tou bílou barvou. A sám používám ty Garmin 745. Proč? To, k tomu se určitě dostaneme později. A teďka nevím, jaká byla přesně už otázka. Jaký jsou ty značky? Použitelné značky, člověk, když si chce pořídit hodinky na běhání nebo na sport, což bych asi možná i oddělil trošku, ne? Buď na běhání, anebo na víc sportu, nebo nevím, jestli dneska. A jestli vůbec si chce pořídit hodinky, protože spousta lidí chce hodinky, koupí si je a pak přijde na to, že vlastně mu dávají úplně stejný data, jako když běhal s pádlem na ruce, s telefonem a ty hodinky odloží a bude běhat dál se stravou, kde mu nemít spuštěnou aktivitu. Což je docela zajímavý, protože už jsem opravdu viděl i lidi, kteří se zpět vrátili k telefonu a hodinky prodali. Tam je totiž důvod toho, že oni v podstatě nevidí tu přidanou hodnotu těch hodinek, krom toho, že ten telefon můžou mít zastrčený někde jinde. A nebo když nemají šortky s kapsama, tak ho mají stále na té ruce, ale navíc mají ještě hodinky a oni v podstatě s těma hodinkama nepracují. Jak si zmínil Vítka Kněžínka, což je jako výborný sportovec taky, tak on zmínil ve výsledku, že jakoby ti lidé, kteří už vědí, jak trénovat a co trénovat, on jenom zmáčkne start a na konci stop. Jo, a ten trénink si řídí sám. De facto ale i začátečníci, kteří nemají jakoby vztah k té technice a nevědí, co od toho čekat, udělají úplně to samé. Stisknou start a stop a to můžou udělat jak na hodinkách, tak na telefonu. Takže si můžeme třeba dneska říct, co by na těch hodinkách mohli sledovat a jakým způsobem pokračovat při výběru, protože pokud to chce někdo zkusit, může si koupit nejlevnější model jakýhokoliv výrobce a ten mu nakreslí čáru na mapě ve výsledku. A nebo když chce někdo sledovat víc sportu, což si zmiňoval, tak prostě není důvod, proč na sobě šetřit, kor třeba když to má k nějakému jubileu. A jeho pak se zajímá, jestli si má koupit Garmin 6X nebo Suunto 9, Peak nebo Baro nebo něco jiného. A teď se jenom ujišťuje tu svoji touhu, jestli jsou to ty správný. Ne, neujišťujte se, prostě si kupte to, co se vám líbí, protože kamarád Radek Brunner řekl teďka nedávno jednu výbornou věc. Budete toho litovat. Uděláte kompromis a za 14 dnů zjistíte, tyjo, já jsem si měl koupit ty 2000 dražší titanový Fenixy třeba, nebo titanový Suunto. Ale teoreticky, jako někdo takový asi bude, někdo se takový nebude. No. Jsou lidi takový. Jo, jako já takový jsem. Jo. Já jsem si takhle koupil auto. Jako já jsem řekl, buď to si to koupím takhle, nebo si ho nekoupím vůbec, protože ano. By mě to prostě po celou dobu toho úvěru štvalo. Ano. Že jsem si vlastně nekoupil to, co jsem chtěl, ale koupil jsem si něco trošku jiného. Jo. A je to úplně se vším, co takhle lidi kupují. Jo. Takže to je první věc. Jo. Jestli už víte, že chcete hodinky a víte, který model, tak se neujišťujte a běžte do toho. A jestli prostě nevíte, co chcete, tak si pojďme o tom dneska popovídat. Co od toho čekat? Jak s tím pracovat? Třeba zjistíte i s úsporou 4-5 tisíc za základní model, že ty hodinky nepotřebujete.
To nám poděkují ty výrobci. Po dnešním podcastu. Však nám nic nezaplatili. To je pravda. Když já mám Suunto, já jsem je dostal teda. Ale už to jsou... Já mám Garminy a já je budu vracet. Už to jsou teda 4 roky, bych tady podotkl, pokud to někdo uslyší ze Suunta. Jo, tak oni to jsou držáky. Ale tak bohužel fungují furt. Protože jsem to do dneška nic jiného nevyrobilo, jo, kromě tady těch píků, který jsem si obstaral díky partnerství s jedním běžeckým obchodem s Randlabem. Klidně řekni. To jo, tady prostě jako, nevadí. Teďka, pokud to bude konkurent Transportu, tak já to pak akorát vypípám. Jinak může říct, myslím, že to není konkurent. Radek Brunner má Randlab. A v podstatě s tím máme nějaký aktivity, akce a já si od něj půjčuju hodinky, recenzuju, on to dává k sobě jakoby do prodejních věcí, aby to měl popsané dobře i se zkušeností opravdu z reálného provozu. A já zase mám obsah, můžu si hrát a nemusím utrácet svoje peníze, což vlastně bylo to, co jsem dělal jako vždycky, abych byl jakoby nezávislý, tak jsem si ty záležitosti pořizoval sám, nebo si je půjčoval, abych nebyl tlačen marketingovými odděleními různých zástupců firem k tomu, abych jako psal pěkně o těch produktech. Okay. Čím se dostáváme k tomu v podstatě, proč jsi mě asi pozval, jo? Jako je spousta lidí, kteří píšou recenze, ale já jsem je dřív začal psát, protože jsem si vzal nějaký produkt, šel jsem na dlouhý závod a zjistil jsem, že mě ty hodinky neskutečně něčím štvou. A pak jsem si to napsal a pak jsem si napsal takový seznam toho, co mě štve, a na něco se podíval a řekl jsem, aha, tak to je recenze, třeba 5stránková, plná chyb těch produktů, co mě tam mrzelo. A pak takhle to začalo vlastně, takhle jsem začal psát. Dobrý. Vrátíme se k těm značkám teda. Jo. Dalo by se třeba nějak charakterizovat ty jednotlivé značky, na co se víc hoděj? Protože co já vím, tak třeba dejme tomu ten Koros, který je relativně nový, tak má třeba dobrou baterku. Garmin zase bude mít vytuněný ty funkce, které sice lidi asi nevyužijou. Tak jestli by se prostě dalo nějak rozsortovat ty značky? Takhle by se to... Jako, ano, takhle přesně, jak jsi to řekl, takhle to vidí... konzumeři, ty uživatelé. Koros má nejlepší marketing na výdrž hodinek na jedno nabití. Mají velice nízkou spotřebu jakoby smartwatche, ale ve výsledku jeho modely vydrží třeba od 40 do 80 hodin s GPS-kou, jo, což dneska dají jak Suunta, tak Garminy. Po sekundě, po 5 sekundách čtení GPS. Opravdu ty výdrže jsou stejný jako konkurence. Tam, jakmile půjdeš na ultrazávod, dáš si tam navigaci, tak v podstatě skoro všechny hodinky se ti přepnou do čtení GPSky po 1 sekundě. A vlastně i Polary dneska vydrží 40 hodin, Koros je 40 až 60 po té 1 sekundě. Garminy to samé, Suunta také. Mm-hmm. Takže asi ne. Tam bych to rozřadil trošku jinak. Koros má lepší materiály, v úvozovkách lepší, protože všichni ostatní výrobci zařazují plasty. A jaká to je značka vlastně Koros? To jsou... Koros... Odkud jsou? Je to americká značka. Ale já mám takový pocit, že v podstatě si naklikají ty komponenty hardwareový, to jim smontujou v Asii. Ale oni těží z toho, že oni dělají jakoby docela rozumný software do těch hodinek. A v podstatě vyzobali to nejlepší z toho, co měl Garmin a Polar. A nějakým způsobem to začali kdysi integrovat do hodinek. Bylo to hrozný, to, co měli před rokem. Ale momentálně jsou ve vyhodnocování tréninkové zátěže. K tomu se dostaneme. Proč si kupovat jaký hodinky na který sport? Teďka jsou ve srovnání s konkurencí skoro na stejné úrovni. Kdysi v tom byl top Polar, protože Polar v podstatě měl data z běžců, top profi atletů od 60. 70. let. A dělali hlavně laboratorní testy a všechno. V podstatě i když dneska jdete na zátěžové testy, tak dostanete na sebe, pokud tam mají hrudní pás, tak to je Polar. A Garmin
ten k tomu došel postupně, ten to neměl tak dobře vyhodnocený, ale ještě minulý rok udělali akvizici Firstbeatu. Firstbeat stojí za všema algoritmama, které vyhodnocují tréninkovou zátěž a potřebu regenerace a používají k tomu spoustu dat z Cooperova institutu a tyhle věci asi začátečníkovi nic neřeknu, teď se cítím jako James May v tom. Ne, povídej. A jde o to, že v podstatě vědeckou cestou se snaží přímo na hodinkách zobrazit tomu uživateli, který o tom vůbec nic neví. Dneska neběhej, protože si zdal 4 dny za sebou takovej nášup, že zítra nebo za týden nebo za měsíc to tvoje tělo odskáče. Tak to už dnešní hodinky umí všechny. Jo. Koros se k tomuhle z tomu, co Polaru trvalo třeba 30 let, Garminu to trvalo nákupem nějaký akvizicí společností pár let, respektive oni vyvíjeli taky svoje algoritmy předtím, tak Polaru to trvalo 20-30 let, Garminu, nevím, 5-10 let. Sunto s tím nějak kolaborovalo také. To dávalo náhodou také docela dobré data. Sunto od toho modelu T6, který nám tady leží na stolečku, a tak vlastně to už umělo všechno také interpretovat. Ještě byste mohli říct, že model T6 je strašně starý, takže si ho prosím vás nehledejte, kdyby se vám zdalo, že je dobrý, tak je dobrý, ale... Ne, to potom ale ty hodinky jsou ze dřeva, kamene a... Je to tak, no. A ty vydrží rok, jsou protože... tady pro, jen tak jako pro... Ty jsou z muzea v podstatě. Pro zajímavost. Ne, jsou pro moje sbírky muzeí. Dobrý, sorry, to jsem ti do toho skočil, ale... Ne, ono, to je v pořádku. Já jsem teď úplně viděl, jak někdo, kdo to pozoruje, jak začal čukat, jsou to T6, jo. Zjistil, že nejdou taky svůj důvod, ale tady být, protože ty se můžou používat v podstatě při různých typech závodů, kde je zakázáno používat GPS a navigaci. Mm-hmm. Takže Palonc je použije na Barkley. No, Palonc, jo, ten zahodí veškerou elektroniku, vezme si mapu a... Zapíchne klacek do země, udělá čáru podle toho, kde je stín. Přesně tak, hodí jehlu do řeky a bude vědět, kde je sever. Ne, ten je dobrý, jako ten má navigační schopnosti výborný. Dobrý. Já jsem tě přerušil. No, jestli. Teď nevím, kam jsem se k tomu, jak jsem se k tomu dostal. Už Cooperův institut. Cooperův institut. To si pamatuju, podstatě... protože jsem běžel Cooperův test. No, to asi každej. To bolelo. A některý lidi to taky běželi a neví o tom. Tak k tomu se dostaneme s těma hodinama. Robert Krupička mě donutil to jednou běžet. Strašně jsem se tam zničil. A na konci se kouknu na tu křivku a říká, tak to asi nevyšlo. A šli jsme domů. Dobrý, sorry, už tě nebudu přerušovat. To je v pořádku, Robert. Vlastně zastává jakoby funkci těch hodinek moderních. Jo? Protože, a to je potřeba říct. Robert má Excel 93 a ten jako na ten nedá dopustit. No jo, protože lidi, kteří nemají trenéra nebo někoho, kdo je povede, tak potřebují něco jako elektronického. Jasný, no. A ty věci, ten Cooperův institut a ty výzkumy v podstatě způsobily všechno to, že poslední 2-3 roky většina těch hodinek, co jsou dneska na trhu, a vám tohle to dokážou krásně všechno nakreslit na displeji. Jste dobrý? Ano, všichni jsou dobrý, co se hejbou, ale byla tohle ta zátěž pro vás velká, extrémní nebo malá a můžete si zítra dát takovýhle běh nebo jiný běh. Může to být fartlek, můžou to být intervaly, nebo radši si běžte lehnout, protože vaše regenerace je opravdu špatná. No počkej, ale tohle jsou teda predikce pro nějakého jakože hobíka, že? Protože, to jsou predikce pro hobíka. Protože ten zkušenější borec má tréninkový plán a on ví, co zítra poběží. A ve chvíli, kdy on má zítra jako regeneraci nějakou, já nevím, 10 regeneračně, ano. Tak ty hodinky to nevědějí, ne? Nemůžou mu říct zítra nechoď. No a teď to jsou dvě rozdílné věci a to ty hodinky některý umí taky, jak Polary, tak Garminy, Sunto tuším ne. Ty umějí pracovat s tréninkovýma plánama, takže pokud nemáš trenéra, který by teda, to je externí člověk, který jakoby do toho systému vnáší nějaký chaos, teda on to má systematický, ale vnáší to chaos do Polar Flow a do Connectu, jasně, protože jasně. Ty hodinky neví, že ti někdo píše tréninky, jo? Ale necháš se vygenerovat tréninkový plán. A tak tam máš rozložený a vygenerovaný rozumný tréninkový systematický plány a ty hodinky ti řeknou, dobrý, sledujete ten plán přesně tak, jak jsme vám to napsali a oni v průběhu to i upravujou.
Jo, když zjistíš, že jsou moc, že jsi lepší, tak jakoby ti trošku zrychlejí ty intervaly nebo prodloužej v průběhu času. Ale pak je druhá věc a to jsou ty hodinky, kdy, nebo stejné hodinky, ale ty nemáš nadefinovaný tréninkový plány. To znamená, že nejdeš k cíli, nemáš dlouhodobě systém, to znamená, nemáš plán na 3 týdny, ale jdeš každý den něco, jenom proto, že se ti chce, že jsi aktivní. A ty hodinky, když máš celý den na ruce, tak oni ti řeknou, dneska jsi spal blbě, prodloužila se ti regenerace. A řeknou ti, dneska doporučujeme jít 20 minut, 30 maximálně lehce. A nebo ti napíšou, dneska jeďte 140 minut na kole na 180 W. No to není málo. Taková vytrvalost, takový tempíčko. Člověk se přitom i spotí. A opravdu to funguje. A ty hodinky to teda jako dělají za cílem? Nemají tam cíl, oni ti to dávají. Tak mají cíl, aby se zlepšoval. Aby si se lehce zlepšoval a hlavně udržoval. Protože zlepšovat je vždycky k nějakému cíli. A když oni nemají v tom tréninkovém plánu, v tom connectu a nebo v tom flow nastavený cíl od tebe, tak oni neví, co chceš jít. Oni neví, jestli jdeš na triatlon, oni neví, jestli jdeš na maraton nebo na 5 kilometrů nebo na 10 kilometrů závod. A to je, spousta lidí to neví, protože si myslejí, že ty doporučení tréninkový, ať už je to v Garminech nebo v Polarech, jim je zlepší. Ne? Oni je pouze udržují v té úrovni, ve které jsou. A na to, aby se zlepšili, oni si v tom systému Garmin Connect nebo Polar Flow musí nadefinovat cíl, ten tréninkový plán. A pak už se vytvoří nějaká sada těch tréninkových jednotek, těch hodin. A ty hodinky je potom dokážou vést k tomu, aby se zlepšovaly. To znamená, ten systém musí mít strašně moc různých stavů, který ti může vlastně doporučit. Ano, jo? Přesně tak. O něčem takovým totiž teď mluvil v nějakém podcastu ten Radim Šlachta z MySasi. A on tam říkal, že se jako, že vlastně ten jejich systém, to tady taky pak mám jednu otázku na to, že ten jejich systém vlastně ti doporučuje. Ano. A říkal, že oni neustále rozšiřují ten počet těch doporučení, protože těch doporučení je strašně moc, že jo, těch stavů, do kterých ty se vlastně můžeš dostat. Takže to musí být, to musí být neuvěřitelný algoritmus, který tohle doporučuje. Je to neuvěřitelný, jako ale hlavně oni tam udělali takový vylepšení, že opravdu ti to řekne i ten trénink na ten nový den. Jo. Dřív třeba to mají asi bylo vyhodnocení, jak na tebe působila ta tréninková jednotka den předem, nebo ten den, jako potom a následně se smířil. Dneska tě to změří, na základě dlouhodobého trendu a aktuálního měření ti řekne, jak seš na tom, jak to sleduje a ještě ti doporučí, co máš dělat dneska, nebo možná i zítra. Takže oni v podstatě dělají od základu nějakým vědeckým výzkumem a doporučením to, co tady Polar s Garminem vymýšleli hrozně dlouho. A je to super, jsou to Češi. A oni to dělají pouze na základě měření variability srdečního tepu. K tomu se asi dostaneme. A vlastně ne v té zátěži. Oni to dělají díky měření po té zátěži, což je super. No. A je to práce s tím srdcem, k tomu si se chtěl dopracovat určitě také. No, ale ještě... Ale zůstaneme u hodinek, no, asi. Zatím určitě. Zůstaneme u těch hodinek, no. Takže pořád jsme vlastně nezodpověděli ten prvotní bod. Na co vlastně jsou použitelné ty jednotlivé značky? Dobře. Jestli se někam... Jakoby, jestli jsou něčím specifický, anebo jestli můžeme na férovku říct, jestli chcete hodinky na sport, tak si můžete koupit Garminy, Sunta, Polary, Corosy a bude to stejný a už záleží jenom na tom, jaký budete chtít funkce, jakou budete chtít barvu. Ale víceméně to asi zhrnul dobře, jo? Protože když pominu ty historický vývoje těch hodinek, kdy prostě Sunto a Polar byly top, jo, prostě do roku 2000 skoro jenom a pak jim do toho šlábnul Garmin jako korporát velký. A tak vlastně dneska jsou ty hodinky z pohledu tréninku skoro na stejný úrovni nebo na stejný startovní čáře. Coros se tam dostal poměrně rychle a teďka je v pozici, kdy se v podstatě rovná bok po boku se Suntem i s Polarem. Jo.
Garmin je o trošku dál. Má k tomu několik důvodů. Nepomíním jenom třeba ty mapy a ty funkce těch hodinek, ale hlavně i to, že Garmin do těch svých produktů dává technologie z jiných odvětví. Jo. Oni prostě dělají pro armánu, oni dělají pro námořnictvo, oni dělají různý jiné věci. Takže... A Garmin teda vyrostl na navigacích pro původně, nebo? Garmin vyrostl navigace to byly. Protože co já si pamatuju, tak byly navigace, že jo, ve vrtulníkách a pak jsme měli v autech. No a co jsem takhle jako teďka zahlí? Jsou pořád, no. Dokonce ho někde začali bojkotovat kvůli tomu, že dělá navigace do dronů pro armádu. Ale v autech byly takový dřevěný vždycky ty Garminy, to bylo. Pak jak byly na telefonu, že já si pamatuju, jsme kupali Mercedesa S-kovýho, tam stála navigace, já nevím, 150 000. A to bylo fakt jak ze dřeva z kamene, jo, proti telefonu, to bylo šílený. No, a byl tam nějaký Garmin. Tak nějaký vývoj tam byl, ale byl to zase jediný, kdo to dělal, že jo. Vlastně Garmin začal dělat sport testry až teprve s GPS-kou, myslím. No možná to jsem byl ještě asi v plenkách, pokud dělali nějaký sport tester bez GPS hodinek, bez GPS čipu. Zatímco Polar a Suunto už dělali i se Sigmou a hodinky, které neměly GPS-ku. A byly to jenom hodinky, jeden příklad mám tady, ty T6-ky. Tak Suunto zase vyrostlo na tom, ne? Na kompasech a na potápěčských přístrojích, si myslím. Kompasy a potápěčský přístroje, ano. To vždycky jsem si dělal srandu, že Garmin prostě je navigace, ale jestli chceš měřák, tak musíš mít prostě Suunto, který... No Suunto... Který je... prostě dělalo kompasy a tak dále. Když si hodíš jako Suunto a orienteering, tak v podstatě pro orientační běžce to oni dělají kompasy, buzoly, všechno tohle. A vloženě jako to mají vymakaný ergonomicky, aby se s tím dalo velice rychle pracovat. A ano, no, ty mají základy tady v tom. No, bohužel ta dnešní realita je už trošku jiná. A takže která značka pro koho? Začnu tou nejmladší asi, protože ta nemá asi žádný funkce navíc, co mají ti ostatní, to je Koros. A ta ale nemá jednu zásadní věc. Ta nemá češtinu, ty hodinky. Jo, Korosy jsou relativně levný v poměru k tomu... Jsou jenom v baskyčtině, bohužel. Azbuka nějaká tam bude, hele. Ale jinak jsou skvělý, ty. Ne, angličtina tam je, polština taky, ale čeština, ale už se asi rok mluví o tom, že by tam měla být a přitom, no to je jedno, a myslím si, že by neměl být takový problém jí tam dodělat. Kor, když v Česku má docela dobrou fanouškovskou základnu. Jestli sám vejde, oni jsou docela malí. Ty háčky, tady je kritika, je, no to je pravda, no. Skloňování. Konečně se zasmál, tyho, něčeho, to je dřina tohle dneska. Ty jo, no, já se směju pořád, to není vidět. OK, takže Koros je nejmladší a... Koros je nejmladší, nemá tu češtinu a má jakoby v vozovkách premiový materiály. V podstatě skoro všechny modely, kromě nejlevnějšího, mají safírový sklo, ale... A kolik má modelů Koros vlastně? Jeden... Dva. Já jsem myslel, že má dva totiž. Čtyři, člověče. Čtyři, ale ano, ne, ve výsledku je to jeden. Vlastně dva, protože ty levnější mají stejný střeva, stejný hardware a ty dražší mají úplně ten samý hardware, ale mají ještě možnost měření saturace kyslíku v krvi, mají oximetr. Ale víceméně to funguje všechno stejně. Jo? A to musíš měřit v zápěstí? No. Fakt? No. To ty nový Suunto 9 Peak taky. Mm-hmm. Ty to začne. Vlastně Apple nikdo to neumí měřit, je Polar ještě. A Apple Watchky měří z čudlíku, ne? Ale ne, myslím, ne. Taky ze zápěstí. Ze zápěstí měří všechno optikou, se to měří. Mm-hmm. To funguje na principu jakoby prosvícení té kůže a měření průtoku kysličené krve v kapilárách. Mm-hmm. Spousta lidí si myslí, že to je podle, ale jako, je to podle pulzu, ale ne podle toho, kolik je objem té krve, ale jestli je okysličená nebo ne. Mm-hmm. A ono to právě není vidět, je to jenom vidět, když se to prosvítí tou barvou té diody a okysličená a neokysličená krev, aspoň podle specifikace na webu. Já jsem to nevymyslel, jenom jsem si to o tom přečetl.
Ty jsi si udělal alibi, ale to je jediný rozdíl mezi těma lidma, kteří se ptají na internetu ve skupinách a mezi mnou. Jo. Já si to vždycky nečtu a pak dělám chytrýho a odpovídám těm lidem. A vlastně to měří to rozdíly těch vlastně v odrazu od těch od té krve v kapilárách. No. Mm-hmm. Ale měří to všechno těma diodama. Je to na stejném principu a měří to. Někdo může říkat špatně. A ano. Mám tady optika... bod číslo 3 ještě, jak pracovat s tepovou frekvencí, takže pak se k tomu se vrátím ještě, to měření a tak dále. Ne, já jsem myslel tu okysličení krve. Jo. Protože ty senzory okysličení krve používají v nemocnicích už taky od 80. možná 70. let. Hmm. To jsou takový ty věci, Vím, co ty na prst, jako vlastně i miminum, že jo, se to dává. Hmm. A to měří v nemocnici úplně bez problémů, o 99% asi nebo 100% přesností. A pak jsou lidi, kteří říkají, že to na tenhle princip nefunguje. Jo? Hmm. Což je blbost. Ano, nemusí to fungovat na tom zápěstí. Někdo je chlupatý jak gorila, někdo má tetování tam. Všichni říkají, že to nefunguje, ale jsou lidi, kterým to funguje. Já jsem nikdy s měřením tepu ze zápěstí neměl problém. Skoro, pokud nebyly rozbitý ty hodinky. Ale prostě jsou takový, jestli někdo chce mít 100% měření tepu, tak hrudní pás, že jo. No, ale pak je otázka, jak s tím tepem bude pracovat dál. Nicméně, korosy nemají češtinu. A pak už je to otázka osobních preferencí. A ty lidi mají ty preference většinou nastavený na tu značku hodinek, pokud ty hodinky, podle toho, jaký hodinky vidějí ve svém okolí. To znamená, u tebe si budou kupovat Sunta, u mě třeba Garminy, u někoho jiného Polary. A docela dobře je to vidět i podle toho, jaký měli reklamy, jaký je marketing v určitých zemích. Třeba Belgie, Holandsko, tam je docela rozjetý hodně Polar, nebo i v Německu. Protože když jedeš různě na závody po světě, tak to vidíš, kolik je zastoupení jaký značky na zápěstí těch místňáků. Ale když pak jdeš trénovat třeba triatlonisty někam, nebo s triatlonistama, tak všichni mají Garminy. Jo. Tam jich je 20 v bazénu, co mají Garminy a jeden má Sunta. Ale ve výsledku to nikomu nevadí, protože podle toho všichni dokážou trénovat stejně. Respektive všichni si jenom pustí aktivitu a pak poslouchají toho trenéra, který jim napíše trénink. Tak u toho triatlonu to ale asi zase bude daný tím, že třeba umějí líp přepínat mezi režimama, ne, ty Garminy, rychlejc. Já si pamatuju, že třeba u Sunta to nebylo tak jednoduché, když jsem byl na Ironmanovi. Umí taky, to, ale bylo to tam nějaký takový... Musíš si to naučit, ale no, to dokážeš, dokážeš si podělat přepnutí sportu i na Garminech, jo, prostě... Asi jo, no. Musíš si to každý vyzkoušet, jo, takže nejenom pokud chceš mít správně měřený ten sport, tak je dobré si to před závodem aspoň jednou zkusit, jo, stejně jako v transition převlíkání a tak. Jo. Ale Garminy měly jinou výhodu, oni mají v podstatě větší ten systém integrovaný, to znamená, tam je cyklopočítač, měřili ti plavání, všechno se to počítá jakoby do jedné aktivity, umějí promítat údaje z hodinek na ten Edge počítač, co máš na kole. To znamená, že ty přiběhneš z vody a zmáčkneš lap na transiši, potom dáš lap na, seš na kolo a normálně se ti ty hodinky napojí na ten cyklopočítač. Všechno se dál měří hodinkama a ty nemusíš na kole přendavat a koukat se, obracet si ruku a všechno to vidíš před sebou. To, co vidíš na hodinkách, vidíš na tom displeji toho počítače. Takže proto to asi ty triatlonisti používají, nehledě na to, že svlíkání neoprenu přes Sunto devítky, ne ty píky, ty jsou menší, ale přes ty starší Sunto devítky nebo i Sunto Spartany, to jsi musel nejdřív sundat hodinky. No. Ale to ti stačí v zimě i funkční triko, nějaký elastický, sundáváš nejdřív hodinky ano. A pak triko, protože přes ty devítky to... Takhle oni Garminy mají taky v obrovský model, přes který to nejde sundat, jo. Ale když chceš, tak tam máš na výběr a koupíš si placatý model 9-4-5 a přes to přetáhneš skoro všechno. Takže ta praktičnost tam vyhrává. No a pak samozřejmě reklama, jo. Prostě takže Prodeno a tak, to táhne, jo. A když má ten frajer na ruce Polary, tak si všichni, kteří si myslí, že mají jeho výkonnost, koupí Polary a pojedou za ním. Takže třeba u Garminu bude asi velká výhoda zrovna ten ekosystém. Toho, že vlastně ano, k tomu mají skvělý cykloměřáky. A to je přesně to, proč to mám i já. Nehledně na to, že já testuju hodně věci, ale i příslušenství.
a Garmin a teď už i Coros mají jednu výhodu proti Polaru a Xuntu, a to je, že umí napojit příslušenství jak přes Bluetooth, tak přes ANT Plus protokol. To Xunto neumí. To znamená, dřív měli cyklisti třeba mají wattmetry, mají senzory kadence, senzory rychlosti na kolech, a ty dřív, ty starší, pracovali pouze na ANT Plus protokolu. A když si koupíš nový Xunta a řekneš, aha, tak a teďka mi přestalo všechno pracovat, protože já to na to nenapáruju. Mm-hmm. Tak si musíš, a ta výměna všech těch senzorů může přijít třeba na dalších 30 tisíc. Mm, takže jasný. Lidi si radši řekli, hele, tak to já zůstanu u Garminu, nebudu měnit nic, všechno s tím bude pracovat. Coros to umí, to je výhoda pro něj, a nevýhoda je, že ještě před pár měsíci nedokázal zpracovávat dobře ty tréninky z cyklistiky podle wattmetrů a tak. Jo. Dneska asi jo, ale za poslední pár měsíců jsem neměl Corosy k dispozici. Asi zase nějaký budou, tak tomu něco napíšu. Mm-hmm. A tím se dostáváme k tomu, když chce někdo dělat více sportů a má třeba ambice na něco, tak jakoby tu volnost na budoucí rozšíření má asi nejlepší Garmin. Protože tam opravdu napojíš cokoliv, nebo si koupíš cyklopočítač od Garminu a všechno to spolu bude spolupracovat a budeš to mít v jednom ekosystému. Což je docela dobrý. Oni se mezi sebou synchronizují ty aktivity, na hodinkách vidíš, co si odjel na kole, ale i zátěž. Protože ti řekne na kole, teď jsi naložil opravdu těžkou, já nevím, tréninkovou jednotku a už dneska neběhej. Když budeš mít Xunta, koupíš si váhu počítač. Váhu jsou mimochodem taky docela dobrý produkty. To tady mám napsaný potom, co váhu. No. Já mám váhu měřák. No. Já jsem ho nakonec dostal. Ten Element Roam. Jakoby nejvyšší model. A já jsem teda nikdy neviděl Garmin. Ale co jsem takhle pročítal, tak jako většinou psali, že třeba ten váhu je o dost rychlejší v přepínání mezi těmi obrazovkami a tak. A musím říct, že z toho váhu jsem měl pocit, jak když si koupíš, já nevím, něco od Apple. Úplně blbouzdorný, ale úplně. Prostě zapneš to, naskenuješ QR kód, všechno se ti hnedka spáruje, hned to funguje. Třikrát klikneš, zjistíš, jak to funguje celý. Nic na tom jako není. Je to fakt úplně boží. Tyjo. To je super. Garmin má něco podobného. Není to asi až tak úplně jednoduchý u těch cyklopočítačů. Protože k tomu se vrátíme, protože to je to, co začátečníci chtějí. Nerozumím tomu, ale chci to začít používat. Vezmu krabici, rozbalím to, přesně. Dám to, říkáš, naskenuju a přesně tohle z toho, čekaj od těch hodinek, k tomu se vrátíme. Jde o ten výběr a já jsem zrovna nedávno recenzoval jedny a to jsem prostě vybalil a říkám, ale já k tomu nemám co napsat. Jo, prostě ty hodinky jedou a měří a pak mě dost faklo, že jsem k tomu napsal přesně to, co si řekl teďka ty. Že to jsou ty hodiny pro ty lidi, kteří nevědí, co s tím. A co to je za hodinky? A to neřekneme. Dobře. Jo, řekni to. Ne, Garmin Forerunner 55. A to jsou prostě úplně jako nejjednodušší běžecký hodinky s relativně dobrou výdrží. Designově vypadá jak Garmin 745 pro triatlonisty. Ale měří v podstatě čas, vzdálenost, tep, všechno. Ale všechno funguje hned, jakmile to vybalíš. Mm-hmm. Jenom to spáruješ s mobilem, není tam QR kód, ale opravdu nic nenastavuješ, jenom zmáčkneš start a jedeš. A už můžeš rovnou sledovat tohle z toho, nebo si nastavit tréninkový cíl, vytom se ti vygeneruje plán a podle toho můžeš běhat. Jo. A proč to mají jenom tyhle Garminy a nemají to všechny? Oni to mají všechny, ale problém je v tom, že když si vezmeš ty Garmin Fenixy, na který se všichni samozřejmě dívají, je to jejich vlajková loď, tak ve výsledku hodně lidí používá ty Fenixy úplně stejně jako ty Forerunner 55, protože neví, jak to používat. Jo. To je prostě kuchyňský nůž, který slouží na krájení a pak si k tomu koupíš ekvivalent, ale máš k tomu ten Swiss Army Knife, který od MacGyvera. Ale stejně krájíš. Úplně stejně krájíš, přesně. Akorát si musíš ještě vždycky předtím hledat, kterou tou čepelí to krájení bude pro tebe v tu chvíli nejlepší. Proč? Jdu běhat, jo. Na to máš v podstatě
a nevím, Sunto 5, na to máš Koros Pace 2, což jsou ty nejzákladnější Korosy, na to máš Forerunner 55. Na to máš telefon. A na to máš telefon. Protože to zapneš, pak to vypneš. No. To je přesně to, co tam říkal ten Vítek, s čím všechno musím souhlasit. No. Že většina lidí stejně dá start, na konci dá stop, pak se podívá, co se tam dělo a prdne to na stravu, aby to mohlo nazdělit na Instač. Přesně tak. To je celý. Dělám to jako... i já. No, no. Ale... A když běžím intervaly, tak si dávám šišky na zem. Že? To všichni jako vědí. Jo. Tak tomu nepotřebuješ. No dobře, a co takový pražský pepíci jako já, to budu zpívat, sbírat bobky. Vy nemáte šišky, to je pravda. Máme šišky, ale trošku jiný. Na Žižkově je šišek. Přesně tak. OK, no. A, takže jo, no, takže tam záleží, jaký ten nástroj si chceš vybrat a jak se s ním chceš popasovat. Takže pokud chce někdo nahradit ten telefon a význam to má takovej, že chce nějak třeba pracovat s tou tepovkou, a ty základní modely, tu tepovku ze zápěstí, to stačí pro ty začátečníky. Protože jak jsme se bavili předtím, než jsme sem došli, tak si říkal, že lidi chtějí tepovku anebo hodinky, co měří tep, ale pak bez tréninkového systému to nemá úplně smysl. Oni vlastně nevědějí, jak to používat, že jo, tu tepovku. No a... Kdyby na kolik tepů měli běhat, proč, jak dlouho? Tak tak. A pak jsou kromě těch dotazů, jaké hodinky si mám koupit, jsou už dotazy od těch lidí, co si ty hodinky koupili na radu jiných. A tam je napsaný, hele, já běžím skoro krokem, takže jdu. A mám celou tréninkovou jednotku v červených, v tom červeném, v červené zóně. A teď tam je kilometrová diskuze pod tím a všichni říkají, je polovina uživatelů, který říkají, běháš moc rychle, i když ten člověk třeba jenom jde. A druhá polovina, že to má blbě nastavený a jestli už byli na laktátovém testu. Říká člověk, který se před týdnem ptal, jaký hodinky si koupit, půjde na laktátový test. Že jo? No, to je asi hloupost. A, takže to není chyba těch hodinek. Jo? Je to prostě jako trošku si čtení manuálu a taky ty lidi čekají, že ty hodinky všechno udělají za ně. Takže je to pokud... chyba mezi hodinkama a podložkou, nebo jak se to říká? Ty spíše první člověku. Chyba v tom očekávání. Očekávání, co ty hodinky, co o těch hodinkách od těch hodinek očekáváš a pak najednou to nesplněj, protože ti ukazují čísla, které nechceš vidět, nebo barvy, které nechceš vidět. Takže tam no, bych doporučil... Nebo ty hlavně ani nevíš, co chceš vidět, že? To je ten no, problém těch lidí. A proto tam stačí ty nejlevnější hodinky. A tam nemusíme chodit ani na Garmin, ani na Koros, kde jejich modely začínají kolem 4000, ale si klidně koupí něco z Lidlu. Bude to mít hrudní pás, nebo z Decathlonu, bude to mít hrudní pás a budete si sledovat tep na ruce. A jsou černobílý displeje, takže tam nebudete vidět, že jste v červených číslech. Ne, ale aspoň poznáte svoje tělo. Jo? A spousta lidí říká, ale já běžím pomalu a mám 160, 170 tep. A drtivá většina chytrých lidí, kteří už mají celoroční, celý jeden rok zkušenost běhání, jim napíšou, že mají moc vysoký tep a že běhají moc rychle. Jo. Ale ono to není pravda, protože spousta ženských speciálně a i chlapy mají maximální tepovku přes 200 tepů. Hmm. Takže 170 je pro něj úplně v pohodě. Ale třeba Evka Žáčková, že jo, běhala no. jako skyrunning a hory, tak ona mi říkala, že má třeba průměr na ten skyrace třeba přes 180 Aha. tepů, ne? Ty baby to mají podle mě hozený strašně vysoko. Ano, speciálně je to u ženských a fakt jako mají i 180 a běžej a povídej si při tom. Jo. A jako to ženské tělo je přizpůsobené totiž tomu, aby i když jdou do plných, aby mohli povídat. Takže oni prostě jsou schopní v tom fungovat. Tělo je přizpůsobený tomu, když jim chlapi vykládají krávoviny a jim vystoupne tlak, aby neumřeli, že jo? Jo, to je, jako to je víceméně to samé, ale jinak řečený, no. Aby prostě jo, mohla povídat, i když je v červeným. Přesně tak. A takže ta jejich kardio už začíná i při konverzacích doma s chlapama, že jo? A no, jako takhle, je to tak a není to výjimka, jo? Prostě jsou lidi, kteří mají přes 200 a... jejich 180-ková tepovka je úplně v pohodě, může to být aerobní pásmo. Mm-hmm. No, ale spousta lidí to na začátku vůbec neví, takže pokud vyloženě nechcou ty lidi koupit něco, co by jim udělalo radost, co by mohli nosit do společnosti s kovovou lunetou, třeba ty Sunto Peaky nebo Garminy Fenix, a nebo něco, co se dá opravdu nosit celý den,
tak opravdu základní model, nějaký plasták. Ono je to má výhodu. Má to kolem 30-40 gramů maximálně. Necítí to na ruce při běhání, takže to nebude nezvyk. Kdo není zvyklý hodit nosit hodinky, tak to ani neucítí. Ale poznají to, jak se to jejich tělo chová. Ale s těma hodinkama musí něco naběhat, protože z prvních pár běhů nemůžete říct, běhám špatně, protože jsem v červených. Ty hodinky, všechny, Polary, teda Korosy, Garminy, dokážou detekovat a laktátový práh a maximální tepovku. A oni se učí poznávat toho člověka. A když ten člověk třeba běhá třikrát týdně, což je pro začátečníky asi takovej max, aby se nepřetížil ten první měsíc, tak by ho za měsíc mohli nějak jak poznat. Hmm. A pak se ty zóny upraví sami. No. A pak jsou ale i začátečníci, kteří dělají jiný sporty, jako cyklistiku, posilování v posilce nebo nějaký jiný kardia. A tam už jako ty hodinky toho moc nedetekujou, protože bez wattmetrů v podstatě ten výkon a ty zóny výkonu na kole speciálně neumí detekovat nikdo. Jo? Ani jo, nikdo. Někdo píše třeba, jo, mě to detekuje zóny na kole. Ne. To akorát se někde možná překouk, ale nikdo zatím mi nepotvrdil zpátky a neposlal mi screenshot z toho, že mu to bez wattmetru něco měří. Mm-hmm. Jo. To je docela dobrý. Jo? Takhle se s těmi lidmi hádat. Ale to je jenom, že prostě třeba neví, co ty hodinky umí. No. A tím se dostáváme k tomu další sporty, takže multisportovní hodinky jsou dobré. To znamená víc sportu, když to umí líp, tím líp. To jsou už ty vyšší modely vlastně takhle. Polar má Gritty a Vantage, Garmin má od modelu Forerunner 245 vejš až k těm Fenixům snad skoro všechny sporty také. Vlastně i Forerunner 55 taky má docela dost sportu. Už k tomu přidali i plavání, takže... A plavání je měřený jak? Plavání, to je výborná otázka. Já jsem na Ironmanovi totiž vylez z vody a měl jsem tam nula. No jasně, tak nesmíš plavat čubičku, že? Ne, to je, dobře, to je výborná nahrávka, protože to je docela dost dotazů teďka, když jsou lidi na dovolených. A ty hodinky mají dva módy. Jeden buď plavání v bazénu, tam se něco měří akcelerometrem a je vypnutá GPSka, ale vždycky to změří buď odraz od konce bazénu. A tam musíš nastavit, jak dlouhý je bazén. Ano, musíš nastavit, jak dlouhý je bazén. Ale u všech, bez rozdílu značky. Není žádná značka, která by to dokázala detekovat, jak dlouhý je bazén. A nebo bohužel, když je tam plná dráha, ty zastavíš trošku nebo šlapeš vodu, tak oni to rozpoznají jako bazén. Takže ti řeknou, aha, teď si uplaval 50 metrů za 50, no za 30 sekund a seš rychlejší než Phelps. A nebo potom je ta druhá možnost, plavání na otevřený vodě, což je ten Ironman. A spousta lidí řekne, hele, já jsem plaval půl hodiny a mě to naměřilo 10 metrů. Jo, nebo nula. A to je, že se ty hodinky musí dostat na chvíli nad hladinu, třeba při kraulu. Nebo při motýlku. Já jsem to plaval prsama. A když to plaveš prsama, tak máš ty hodinky většinou pod vodou, pod hladinou. A tam už třeba 2-3 cm pod hladinou není GPS signál, protože to neproniká pod hladinu. A oni nemají podle čeho detekovat vzdálenost. Takže tam opravdu je potřeba tu půl sekundu, sekundu, jak děláš volný styl, mít ty hodinky napřímo. No, nebo se je dát do plavecký čepice. Takhle nahoru. Se dělá, jo? To se dělalo dřív, no akorát to byly ty obrovský cihly od Garminu, že jo, to byly Forerunner 305, to byly triatlonový. To si měl, to bylo jak... To je hustý. Nevím, to bylo jak krabička od cigaret. Nebo si je mohl takhle zapnout pod krkem, ne, rovno. To ale blbě rejchá. To by byl dobrý startup, ne, dělat ty řemínky na plavecký hodinky kolem hlavy. To jo, no, to je pravda. Dobře, hele, ještě tady mám teda otázka, co Wahoo. Protože Wahoo má skvělý měřáky a mají i hodinky, jsem koukal, a ty jsou, myslím si, na triatlon, ale dá se s nimi samozřejmě i běhat a jezdit na kole. A stojí půlku toho, co Garminy, jsou našláplí podle mě jako prase funkcema. Jsou našláplí, jako Garmin Fenix 5 jsou našláplí. V podstatě stojí osmičku, ne, nebo něco takového, no. Ty Wahoo. Ty Wahoo jsou výborný a ještě když máš speciálně Wahoo a cyklopočítač.
tam stačí jenom přijít a oni si mezi sebou potřesou rukama a on se to dokáže přepnout z toho plavání nebo nad plavání na cyklistiku a naopak z cyklistiky na běh. Si to mezi sebou předají. Takže nic nemačkáš ani. Tyjo, takhle jsem to netestoval, ale myslím, že DC Rainmaker psal, že tam opravdu není nic potřeba mačkat. Jo. Mně se zdá, že jsem to taky četl. No. Akorát jsem viděl tu recenzi ještě s prvním firmwarem, co měli, a tam neměli moc funkcí. Teďka jsem viděl, že mu zahráli k narozeninám nějaký happy birthday s tím repráčkem, co tam má, takže to říkal, že jsou první hodinky, co mu hráli k narozeninám. Takže za to, pro tohle se to určitě hodí koupit. Ale to je dobrý, jo. Samozřejmě. jsou dobrý, jo. Jsou dobrý a vezmeme to k tomu poměru, co je dneska na trhu. Jsou hlavně krásný. Jsou pěkný. Ty bílý vahu jsou perfektní. Jo, jo. Akorát, Sunto konečně uvedlo hodinky, ale bohužel je nedokážou dodávat kvůli nějakým výpadkům ve výrobě, takže ty Sunto 9 Peak jsou taky pěkný i designově. Nemají nový funkce moc. Ale pro ty, co se dívají na video, tak je tady máme. Teď je mám v ruce. No stejně vidíte malý černý hodinky. Malou černou šárku na pozadí. Já to nafotím a dám to na Facebook. Zvykneš si na ně. Zvykneš si na ně a je to něco jiného, než mít na sobě ty velký baro. Ale umí úplně to samý. Jo. Není tam úplně žádný rozdíl velký. Kromě toho teda, že mají asi novější chipset a jsou přesnější. To budu psát jako v recenzi. To mě překvapilo, že jsou fakt jako hodně přesný. Ale v poměru k tomu, co se bude uvádět u konkurenčních produktů, nebo co čekám, že by se mohlo uvádět a kam se to bude odvíjet, tak jsou pořád prostě jednu až dvě generace za konkurencí. Jo. Kdyby ten Wahoo Rival, ty hodinky, co se jmenují Rival, aby byly rivaly, přišly před dvěma rokama, tak budou mít určitě daleko větší úspěch než dneska. Dneska už mají úspěch, ale před dvěma rokama by to byla pecka. Ale a stojí za to je koupit? Já furt na tím přemýšlím. Jo. Když je dostaneš, tak jo. Já bych si je nekoupil za svoje. A proč bys si je nekoupil? Ty mi přijdou za 8 táců, mi přijdou ty hodinky fakt skvělý. Koupil bys si Garmin Fenix 5 dneska? Nevím, jak vypadají. No mně se líbí akorát Fenix 6 Pro, který máš na ruce. Vypadají trošku hůř ty pětky. Podobně, mají taky kovovou lunetu, ale jde o tu technologii, o ty funkce, o to měření toho tepu. Jo, jako už je to jako takový, jako to je, jako kdyby si šel, koupil si s, nevím, Octavii druhý generace, jo. Fakt? Jako jezdí to, všechno, super, taky. Ale ta jezdila za 3,8 litru nafty. No tak to můžeš pořád. Taky můžou, mají dobrou výdrž, jo, ty Wahoo hodinky, ale... A co jim chybí, jako? To jsou ty přidané funkce, které takhle, z sportovního pohledu jim nechybí skoro nic. Mm-hmm. Jo. Ale ty přidané funkce potom, jo, já nevím, platby hodinkama, jo. Jediný, kdo to má, jsou Sunta sedmičky, ale ty zase jedou na nějakým šíleným smartwatch firmwareu a ty vydrží ještě méně než Apple Watche. Jo, Apple Watch jsem zapomněl. Taky tady mám ještě povahu, mám co Apple Watch. Ano. Protože ty Apple Watche jsem vynechal, protože to není původně jakoby výrobce sportovního vybavení. Ale za poslední, vlastně od té doby, co byly šestky, do toho přidali tolik funkcí, že pro aktivního člověka, který vyloženě nedělá vážněji sport, to, a myslím vážněji i hobíky, který jakoby se věnují něčemu, že chtějí prostě být lepší nebo dobrý, tak ty Apple Watche jsou super. Něco podobného tam opět říkal ten Vítek Kněžínek, s čímž teda musím souhlasit. Já mám Apple Watch 4 a jsem do nich úplně zamilovaný. Že? On říkal, až Apple vylepší výdrž baterie a udělá ty hodinky trochu bitelný, tak Garmin, Sunto a všichni okolo půjdou škrabat brambory. Což podle mě je pravda, protože se to celý spojí s tím ekosystémem těch iPhoneů, který má dneska strašná spousta lidí. A prostě ty Apple Watchky jsou boží, fungují luxusně. Apple Watchky jsou jediný hodinky, které mi měří tep ze zápěstí. Správně, že jo? Správně. To mají dobrý. To jsem jako čuměl. Zkoušel jsem je na kole,
Garmin, Suunto 9 versus Apple Watchky. Na 50 kilákách se to rozcházelo o 50 metrů na kole vzdálenosti. To znamená, měřej úplně luxusně. A jediný co, tak tam asi o 10% letěla nadmořská výška. Byla jiná, jo, nastoupáno. No, ale na té vzdálenosti na kole to je... Bylo to 300 metrů a letělo to o, jako o, já nevím, o 40 metrů, něco takového, jo. No, to je otázka. Jako ty Apple Watche mají dobrý senzory, ale ty poslední generace jsou fakt na tom dobře. Jo, třeba co teďka zkouším ty Suunto 9 Peak, tak tam ta nadmořská výška jako... Hele, na půlhodinové aktivitě, kde nastupáš 40 metrů a vím, že to je 40 metrů, oni ti nahlásejí 19. Ale ne jednou, opakovaně, pořád, prakticky pořád. Ale když se pak dostaneš někde do větších kopců, tak tam pořád chybí třeba těch 20-40 metrů, jo, ale třeba z tisíce. Takže to už není takový rozdíl, jo. Akorát někdo, kdo to je zajímavý. Běhá nebo chodí v Praze třeba, nebo někde po rovině, tak si bude myslet, že pořád běhá rovinu a není to pravda. Jo. Můžou tam být dvakrát takový kopečky nebo zvlnění. A nevím, jako, jestli to je špatný kus, nebo jestli to je jako vlastnost těch hodinek obecně, ale Suunto 9 Barometer tohle to nedělalo. Polary, Corosy a Garminy, ty měří vždycky dobře. A Apple Watche jsem testoval trojky maximálně, tak tam jako nemám úplně referenci. Jenom vím, že mají dobrý ty senzory, sportovní funkce, ale tam je zase jiná věc. U Apple Watchů nemáš jakoby kam to nahrávat, jo? Nemáš ten jakoby vyloženě sportovní aplikaci, jako má Polar Flow, jako má Garmin Connect, Suunto má teďka. A můžeš to posílat do Stravy? No, jenže... Ale nepošle se tam mapa, jsem koukal. Ta aktivita jsem pošla, ale nepošle se mapa. Mě se poslala, když... Fakt? Já s něma teda teď jezdím s kočárem, abych viděl, kolik jsem ujel. A neposlala jsem jim, to se ještě musím podívat. Akorát, co mi kamarád říkal, musíš si zaplatit nějakou upgrade, abys třeba na to napároval hrudní pás. Aha. Do té Stravy. Jo, jiná jo, aplikace jo. Třeba tepovku bere, ale Strava ne. Každopádně... Jo, jako Strava je dobrá na vyhodnocování, ale ti serióznější opravdu, kdo chtějí, jeho dobře nemusí být na stupních vítězů v top 10, ale i takový jsou, který prostě jsou cílevědomí a zaplatí si Training Peaks, jo. Tak pro ty asi ty Apple Watche a složený tréninkový plán nebude. Apple Watche jsou pro lidi, kteří chtějí jít aktivní život a chtějí mít smartwatche, jo. A nejblíž těm smartwatchům z těch třech výrobců, co jsme jmenovali, čtyřech, jsou Garminy. Jo. Speciálně třeba model Venu nebo Venu 2. Jo. Ty mají AMOLED display, což to neznám, lidi, co jsou zvyklí na Apple Watche, uvítají, protože to jsou jako displeje, něco jako, už jsou pěkný barevný svítě, taky zhasínají kvůli výdrži, něco jako Samsung Galaxy Watch nebo Apple Watch, tak to má Garmin. Apple Watch dneska už ani nezhasíná u těch šestek, myslím, že. No to ne, no, ale taky pořád s nima prostě po dvou dnech musíš na nabíječku. Musíš, no. To má třeba výhru Garmin, a nebo Polar. Ty mají výborný sledování spánku a vyhodnocení. Dokonce ti měří i variabilitu srdečního tepu přes noc. A Apple Watchky jaký měří? To jo. Akorát, že každý druhý den je musíš dát na nabíječku. Jo, jo. To je konkurence pravda. Vydrží měřit minimálně týden, včetně sportování s GPS-kou. Takže tam jakoby je ta kontinuita, jo? Protože přece jenom smartwatche chceš mít přes den na ruce, jako prodlouženou ruku telefonu, takže to si je na nabíječku nedáš. A kdy je dáš na nabíječku přes noc? No ale pak už to neměříš spánek. Ale to chceš měřit, jasný. Jo. To mi trochu vadilo. Já jsem ještě někde četl, že ty Apple Watchky mají o barvu víc těch senzorů. Je to možný? Je to možné. Že ty, já mám třeba devítky a ty blikají červeně a zeleně, myslím. Ano. A ty Apple Watchky blikají třema barvama. Hele, je to možný a možná je to právě to, že jsou jakoby přesnější. Polar udělal Grid X-a. Vidíš, Polary jsem sem nepřinesl. Což posluchače stejně asi nepoznají. Ty tady máme nějaký Polar. Tak ty Grid X-a mají... To jsou ty outdoorový spíš, ne? Ty no, jsou outdoorový. Pěkný design, mimochodem. A pěkný taky pásek mají takový, jako to se
pak přendávám na Garminy, protože to se jim povedl. Ale ty mají jednu barvu těch diod a to jsou jediný hodinky, kterými i v klidu, když jsem seděl, dokázali naměřit tep 140 tepů. Jenom jsem takhle se třeba povídal a měl jsem 140. A nebyl jsem naštvaný. Jo. Ale Vantage 2, Vantage V2, Polary, už mají zase zpátky červeno-zelený diodky a ty to měří v pořádku. U těch gritů, na mojí ruce to nebylo úplně to, co bych chtěl. Tomu nevadila ta kotva, co tady máš vytetovanou? Já ji přes tu letku nevidím. Ty, co poslouchají na Spotify, tak se zasmáli. Ty, co se dívají na YouTube, tak se nezasmáli, protože vidí, že tam nic nemáš. No. Že tam máš delfínka a nekotu. Tak mohl jsi přede mě dát fotku France a budu jenom předpovědět. Tady sedí pokérovaný frajer. No. A... OK. Hele, okay. Takže asi jako jsme probrali teda bod číslo jedna. Bod číslo jedna říct. A stejně jsme se nedostali k tomu, jaký hodinky si vybrat. Ale nedostali. To jsem řekl, že na konci řeknu. Jo, jo. Řekli jsme si v podstatě, jestli to můžu shrnout, že asi kdo chce, kdo neví, co chce od hodinek, anebo to chce vyzkoušet, tak ten nejlevnější model. A možná i dobrý je, když si koupí značku to, co má okolí, protože to okolí mu s tím nastavením vždycky na začátku pomůže. Jo, když potom přijdu s Garminama mezi sumťáky, tak řeknu, ty vole, to jsem v životě neviděl, tohleto. A budou půl hodiny špekulovat nad tím, co já si dokážu za 5 minut vyčíst z manuálu. Jo. Takže to ne. A musí ten člověk asi k té značce mít nějaký vztah a opravdu se to buduje tím, co vykoukám z reklám nebo co mají ty lidi kolem. Jo. Takže... A pak tam taky bude hrát roli to, jestli se ti líbí nebo ne. A taky cena samozřejmě. A cena, no. Jo. Dobře. Bod číslo 2. Co by měl mít použitelný sporttester? Bavíme se tady teda o tepovce, o barometru. Jak jsem říkal, vždycky se mi lidi ptají, mám si koupit Suunto 9 nebo 9 Baro. Jaký je v tom rozdíl? Použitelný sporttester je jak pro koho? Takže já bych to rozdělil na to, že GPS-ku, začátečníci... Jo. Těm bych, začátečníkům bych z toho GPSku úplně vyndal z těch hodinek. Já bych tam dal na začátku nastavení. Jste začátečník? Ano. A vypne se GPSka komplet. Proč? Protože všichni se snaží běhat stejně rychle, jak ti, co dávají na internet svoje posty, jak běhají 4 minuty na kilák, 20 kilometrů. A ti začátečníci se je snaží dohnat. Ale přitom právě, když už si měří tu tepovku, tak začátečníci by teoreticky nebo i prakticky, je to pro ně lepší, měli běhat na určitých tepech, ale ani ne vzdálenost, ani ne tempo, ale čas. Budu běžet na 140 tepech hodinu, nebo hodinu a půl. A ne, že poběžím 15 kilometrů. Protože, nevím, Kilianovi 15 kilometrů bude trvat 50 minut a mně to bude trvat třeba 2 hodiny. Jo. Ale pro to tělo je to úplně hrozná darda. Jo? Běžet 60 nebo 120 minut je obrovský rozdíl v tom, jak dlouho budu potřebovat regenerovat. A ty začátečníci... Tohle je ale rada pro jako velkýho začátečníka. No, to je. No. Ale je to potřeba zdůraznit. Protože v podstatě tam je potřeba, aby byly dobře na těch hodinkách vidět ta tepovka a čas. Jo? Pro ty extrémní začátečníky. A co si budeme povídat, jako ten fenomén běhu už je tady x let nějak nakopnutý a docela dost lidí jenom běhá, jo. Ale jenom běh už dneska není úplně to nejlepší, dobrý jsou ty multisporty a tam se hodí ty hodinky, které už třeba teda můžou mít tu GPSku zapnutou, anebo by ji spíš měli mít, aby mohli sledovat opravdu jakýkoliv aktivity. A to už jsou ty hodinky střední třídy od těch, nevím, 6 do 10 tisíc. Teď ještě skočím do řeči, ještě bych se vrátil k té tepovce. Já třeba osobně bych nedoporučil tepovku ze zápěstí. Po mých zkušenostech se všema těma. Hele, někde jsem viděl, že zrovna u těch Suunto 9, a ono to platí u všech hodinek, který mají jakoby velký to tělo, protože to je velká masa, a ono, jak se to hýbe, tak tam ty artefakty jakoby vstupního signálu mají chyby. Ale ono to někdy měří přesně a někdy to prostě měří blbě. No jasně, že ty potřebuješ. Ale když si dáš hruďák, tak to vždycky měří přesně. Přesně tak.
Takže ano. Já bych doporučil to hruďák. No. Takhle zase začátečníkům orientačně to teplovka ze zápěstí stačí, ale je otázka, jestli zrovna ten model hodinek tomu člověku, který si to koupí jako začátečník, měří dobře z toho zápěstí. A oni, když se neznají to svý tělo, jak se chová, tak to nepoznají. Jo, může jim to hlásit 190 tepů, ale ve skutečnosti poběží na 130, 140. Takže jo, no, je to určitě lepší mít ten hrudní pás. Jo, ale třeba ženský zase mají s hrudním pásem problém, protože je to dře pod prsama a pak tam mají obrovský rejhy. A oni se dělají i na ruku, ne? Dělej, mám ho tady. Pro posluchače je to... A jo? Tady mám od Polaru OH1, ale už je dneska Verity Sense. Je to ruční pás. Je to optický, je to taky optika, ale je to vyloženě speciálně čip, takovej puk malinkatej, v průměru asi 1,5 cm. Zapne se to a s jakýmakoliv hodinkama, dáš si to na bicák, na elastickém pásu, a s jakýmakoliv hodinkama, nebo dokonce i bez nich, to měří tepovku. A to je dobrá alternativa, protože tenhle ten polarácký pás dokáže uložit aktivitu sám do sebe, že to má vnitřní paměť, a můžeš si to nahrát do Polar Flow, což je aplikace od Polaru. Takže nemusíš mít hodinky. Nesleduje to vzdálenost. Takže jde to koupit samostatně a nemusíš mít hodinky. Ano. Jde to napárovat na jakýkoliv hodinky. Mí to Ant Plus i Bluetooth. A dokonce i víc zařízení. To znamená pro mě, jako co testuju, já mám na stole 4 hodinky a všechny na tenhle ten jeden tepák napojím. Jo. Tak to je pro mě výhoda. Ale to umí i Suunto Pass hrudní. Ten neumí Ant Plus. Ten má jenom Bluetooth a jenom jeden kanál. No ale má paměť. Já jsem ho používal na box. Jo, to jo. Já jsem zapnul hodinky v šatně, nechal jsem je v tašce. Ano. A celý trénink jsem odtrénoval s hruďákem, pak jsem se vrátil, vypl jsem to a ono se to stáhlo z hruďáku. Ano. Ono to má teďka každá značka, kromě Korosu. Polar má HRM Pro, ten je drahý skoro jak hodinky mimochodem. Suunto to má taky, Polar to má taky, zrovna tady v tomhle tom. A umí to i při plavání sledovat tep. A docela dobrý je, že tenhle ten malej nesmysl vycvakneš a můžeš si to s takovýma malinkatýma pacičkama dát na brejle plavecký a sleduje ti tu tepovku ze spánku prostě na těch brejlích. To je úlet. I při plavání, to je úlet obrovský. A pořád to všechno dokáže zaznamenávat tu aktivitu. A z té tepovky Polar, jak jsem říkal, ty výpočty, oni udělají tu zátěž. Takže v podstatě i bez hodinek, jenom tady s tím malým šmejdem za 17 stovek nebo za kolik, dokážeš rozumně trénovat. Protože potřebuješ průběh tepové frekvence nebo průběh srdeční frekvence a čas, po jak dlouhou dobu. Čas to teda měří taky, jo, logicky. Akorát to nikde nevidíš. Jo, prostě. Ale potom to vidíš, když potom to nahraješ. To vidíš, no, už. To je docela dobré. To je vychytávka. Je to vychytávka a hlavně to nedře nikde. A Radek Gunnar s tím hodně dlouho běhal. A měří to dobře teda na té ruce. Měří, pak je ještě... A na předloktí se ještě dělalo, ne? Někdo dělal. Jo, takhle. No. Ty, když si tohle z toho utáhneš, tak to můžeš dát na předloktí. A nebo takhle sem na ten bicák, to záleží. Já mám ručičky somálský. Takže to je úplně jedno, kde to je, jako po obvodu, jo? Ale prej čím vejš, tím líp. Ale dělal se Alfa, ne, něco. No, jsou ještě dva výrobci, který to dělají. Jo, Rytm Skoš, Rytm a Alfa, Myolink. A ty na stejném principu to vlastně měří taky, akorát to vypadá trošku jinak, je to hranatý a taky se to dává na předloktí, ale tuším, jeden z nich umí pouze vysílat do hodinek. Tady ten Polar to umí do své vlastní paměti. Když jsem ještě tady u těch senzorů, já trochu odbočím, viděl jsem, že Wahoo dělá senzor, který se dává na náboj předního kola, k čemu to je? To je ten senzor rychlosti na kolo. No, ale k čemu ti je? Teď máš GPSku, ne? Vidíš rychlost? Je to někdy je to přesnější. Ta GPSka, když vlezeš, vyjedeš do tunelu nebo jedeš v nějakém horském údolí úplně dole, tak ti buď v tunelu vypadne, anebo v tom horském údolí. A to není jakoby chyba nějaký značky. No? To prostě je tak, GPSka se chová. Když je to opravdu jako obrovský zářez, taková kudla,
tak ti může uletět, jo. Mm. Může najednou ti jo, jo, ty nahlásí, že si nastoupal 1000 metrů a vlezl se zpátky. A nebo si přeskočí GPS signál do druhého údolí a zpátky a máš ze 100 km, máš 150 km jízdu. Takže ten senzor na tom náboji měří rychlost a vzdálenost. A je to přesný a měří to přesně vždycky. Mm-hmm. Měří to podle toho, jak se odvaluje. To je dobrá vychytavka. Oni mají totiž bundle, že jo, cyklistický. Ano. Tam je měřák, hruďák a tady ten senzor. A mimochodem říkáš, že ty hruďáky jsou taky dobrý vahu. Ty vahu? Je větší takový ano. Sice. Jezdí s tím půlka lidí v Tour de France, jsem koukal. Přesně tak. A dokonce ty úplně poslední modely mají v sobě pohybový senzory. Musí asi na gyroskop nebo něco. Mm-hmm. A dokáže to normálně z hrudního pásu na kole snímat tvoji kadenci. Podle toho, jak zabírá tvoje jo, tělo. Jak se, jasně. Jenom ty mikropohyby a ono ti to, a docela je to prý přesný, dokáže získat kadenci. Mm-hmm. Ale pokud už jako chceš jezdit tady na tyhle ty, tak máš wattmetr, máš v klikách nebo v pedálech. Wattmetr stojí 20 nebo kolik. No to jo. To mi se to hrozně líbí. Já jak jezdím doma na tom, že jo, na trenažéru přes zimu, tam vaty vidíš, protože to měří vaty a to je jako docela prdel. To pak teprve vidíš, jaká jsi sračka. Když vidíš vaty, jaký to jedeš. Povídej, já jsem jel Republiku, tu silniční, jak se jela no. Brno, Bíteš, Brno, nebo jak to bylo. Ty vole, jsem dostal na prdel sáblíku a mě tam sesekala jak malýho haranta. Ty jsi to prostě musel zkusit. Jo, bylo to dobrý. A to zjistíš, že ty jedeš úplně, nebo oni jedou úplně nesmysl, ty profici, ty jedeš normálně, že jo. Ale to je zase, já jsem taky, když jsem začal s tím wattmetrem, tak přesně jak ty lidi neznají ty hrudní pásy a tak, tak já jsem začal s wattmetrem a já jsem nevěděl, co jedu, že jo, jestli jedu jako bláto nebo ne. A pak jsem takhle se přichomejtl před nějakou, nevím, to jsou 2 roky, k nějakému závodu a teď jsem viděl prostě já s těma mýma 180 wattama a oni úplně v pohodě udržejí za hodinu 300, jo. No, přesně. A pak teda, to byl můj první poznatek a začal jsem poznávat, jak teda asi intenzivně jezdím a už na tom kole se trošku jako začínám orientovat. No a pak po covidu, do toho bych teda nezapředával úplně, ale jsem na to nasedl a jel jsem 2 minuty 70 wattů. Ty víš, to je jak paní Radová se síťovkou jako pro piva, jo. Jako mě vylítla tepovka na 170. Tak jsem z toho kola zase po 2 minutách slezl. To je hustý. Protože jsem se bál, že mi zase něco praskne. No. Mimochodem tady na to téma je skvělý podcast Pohledem trenéra. Ano. A byl tam Robert Kleiner, který prodává tady tyhle ty blbiny typu wattmetru, street, že jo, ty ho znáš vlastně. A to se mi strašně moc líbilo. On tam říkal jednu zajímavou věc, kterou já říkám taky spoustě lidí, kteří po mně chtějí poradit, jak mají trénovat, jak mají běhat nějaký intervaly, jaký si na to mají koupit hodinky. Já nejsem žádný trenér, ale prostě vždycky se jich ptám, a jak často běháš? A ten člověk ti řekne, 2x týdně. A já mu říkám, tak se vysed na wattmetr a běhej 3x týdně. Protože to tě posune daleko dál. A ten Robert to tam taky říká. On říká, neřešte řídítka, který vám ušetří 1 watt. 17 vteřin na 40 kilometrech ti to ušetří. A radši poleďte posed, u kterého víme, že dokážeme třeba ve výkonu pošetřit 20% toho výkonu, což je strašně moc třeba na těch 3-4 hodinách. Že? A úplně přesně to je strašně jednoduchý jako pohled. S těma hodinkama, přesně to je to, co říkám. Jako na začátku, pokud vyloženě nepaseš po nějakém modelu, který jsi řekl, jako, že ho chceš, stejně jako u toho auta, tak se na to vykašli a pokud jako opravdu chceš ty hodinky, tak kup nějaký základní model a zjisti, jestli je potřebuješ. Jo. A výhoda je to, že tam vidíš ten tep. Na mobil ten tep dostaneš taky, ale tam ho nevidíš, jo, pořádně. Nebo bys ten telefon musel držet v ruce. No a ta práce s tou tepovkou je dobrá, ale musíš vědět, co a jak. Jo. A teď máš 2 možnosti. Máš trenéra, takže ty vůbec nemusíš o tepu vědět nic, ale ten trenér ví, kdy tě pošle podkytky. Ale ty ho potřebuješ vidět. A ty ho potřebuješ vidět. Ty ho prostě, protože trenér ti řekne, běhej takhle a na těchto tepech a ty by si ho měl poslouchat, že pak zase vyhazuješ peníze zbytečně, že si koupíš tepa, koupíš si hodinky, zaplatíš trenérovi a pak stejně běháš podle toho, že si myslíš, že máš navíc. No tak proč ho platíš, jo? Protože on je ten, který má ten systém a ví, co s tebou bude dělat. Jo, a má v tom nějaký ten... Dobrý trenér ti řekne, hele, teď budeme běhat takhle a řekne ti třeba půlroční okno,
jak to asi bude vypadat, aby si ty pochopil, co on s tebou chce dělat. Jo. Spousta lidí nemá rádo, když jim řekne někdo, udělej tohle, a neřekne jim proč. Hmm. Protože oni řeknou, já to vím líp, já svoje tělo znám. Ale neznají to svoje tělo po 14 dnech tvrdých tréninku. Jo. Pak najednou zjistí, že leží na zemi. Ale ten trenér samozřejmě tak, no. Ví, no, co se bude dít. No a nebo mít ty hodinky, které mají ty trenérské funkce. A to už jsou jakoby ty lepší. A ty ti budou říkat, a měli by se ty lidi tím řídit. A měli by se řídit i podle toho tepu. A tím pádem už potřeš ale i tu GPSku, protože ty hodinky ti řeknou, ne, běž 10 km tímhle tempem. Ha, a řeknu. Akorát spousta lidí neví třeba, že ty hodinky, co ti to říkají, většinou mluvíme o Garminech, tam je takovou šipečku dolů na tom displeji, ale většina řekne, jo, dobrý, potvrdím ten dnešní motiv tréninku a jdou. Ale tou šipečkou dolů se dostaneš do jakoby menu a změníš cíl. Uhum. A není tam, že běžte 45 minut tempem 5.40, ale běžte 45 minut na tepu 140. Uhum. A to je přesně to, co Garmin by podle mě pro začátečníky měl přehodit a standardně tam mít nastavený ne tempo, ale ten tep. Uhum. Čas a tep. Čas a tep. Uhum. A to je přesně pro ty úplní začátečníky si řekl, nemusíme se bavit úplně o nich, ale na začátku, který chyby uděláš na začátku, tak to o to hůř odneseš pak v průběhu času a kdy v podstatě ty zranění, které si sebou neseš a nezregeneruješ úplně nebo nedoléčíš, se ti projeví o to víc, když jdeš do větších otáček pak v dalších fázích toho tréninkového období. Jo. A dobrý je k tomu dělat doplňkový sporty, aby si furt neběhal. A tím se dostáváme k další věci, aby ty hodinky měly i jiný sportovní profily a možnost napárovat na ten Garmin HRM Pro, který dokáže měřit i bez hodinek, že ty budou zavřený, nebo smart senzor od Sunta, anebo tady ten Polar. Mm-hmm. Protože ty jdeš třeba na TRXO do posilky nebo tak a tam jediný hodinky, obecně, jakoby ne z mýho pohledu, mě měří opravdu dobře, na míru se skoro všechny, ale velice velkému procentu lidí v posilce skoro všechny hodinky na ruce optikou měří blbě. Takže ty jejich heat cvičení jako vysokointenzivní v té posilce a oni mají třeba tep 140 a přitom mají žíly tyjo, větší než hlavu. A jediný, kdo to uměl změřit bylo dobře, byly ty Apple Watche. Já jsem to chtěl říct, já s něma skáču přes švihadlo. No. Já jsem dřív boxoval a chodím třeba skákat 12 boxerských kol po 3 minutách a měří to úplně luxusně, i když hážeš takhle rukou. Že? Přesně, a to jsou docela opravdu velký procento lidí v posilce Apple Watche. No ale jako to, co se s nima někde švihneš, že jo? Jsou hrozně chatrný, no. Můžeš si jít koupit nový, no. Proto jsou dobrý ty čtyřky. Jsou ještě levný docela, jako když je vyměňuješ, no. Ale je prostě dobrý umět měřit tepovku i v jiných sportech a mít tam ty sportovní profily. Jo. To zase umí ty hodinky, jak se dostávám od toho 6 do 10 tisíc a nemusíš mít hodinky za 20. Jo. To jsou ty Fenixy. Fenixy jsou hodinky, které chceš. Ty nepotřebuješ, ty prostě chceš. Jo. A co teda barometr? Barometr? Lidi mě hodně píšou, jaký je rozdíl mezi tím, když ty hodinky mají barometr a nemají. Tak rozdíl je v ceně. Takhle ti to řeknu. Rozdíl je v ceně, ale je to jenom marketing. Jo. V podstatě toho výrobce toho tolik nestojí. Jo. A řeknu ti, že tady máš barometr, ale zaplatíte 3000 navíc a ty řekneš a proč? No protože to má díru do těch hodinek navíc a měří to víc věcí. Mm-hmm. Ale ty ho nepotřebuješ. Jo. Prostě barometr je akorát věc navíc, která se může v těch hodinkách rozbít. Je to tak. Nateče ti do toho slaná voda a spousta lidí neví nebo to ignoruje, že pokoupili v moři, se ty hodinky musí umít ve sladké vodě. Mm-hmm. A tam prostě, když ti zkrystalizuje sůl... Takže třeba v Coca-Cola nebo v něčem taky. To je dobrý, no, ale taky by si mohl potom mít už jenom ty řemínky. Ty, jako, to byly takový ty zvěsti, co nechávali v Coca-Cola přes noc naloženou minci a ráno tam mince nebyla, že jo. Kámošovi se... Samozřejmě někdo ukrát. To jsme trochu odbočili. Kámošovi se Coca-Cola vylila na takovej blok, a normálně do rána mu zmizela ta vazba. To lepidlo se prostě vypařilo. Tam zůstaly jen listy. Jo, to hej, jako věřím. Ona dokáže, když necháš si... U McDonalda si koupíš v plastovým tom Coca-Colu.
i když je z toho, necháš si ji prostě 3-4 dny v autě, tak ti vyteče, protože se ten kelírek rozloží. Jasný, to je jak řadit. Vlastní zkušenost. Ale, dobře, dobře, zpátky ke sladké vodě. Sladká voda. A takhle, barometr má smysl, je dobrý, dokáže varovat. Třeba první těším s tím storm alarmem, přišli Sunta, teď už to mají skoro všichni, včetně Garminu. Při prudké změně tlaku, když třeba se přichází nějaká fronta bouřková, tak ti to začne pípat. Jo? Jednou jsem to měl takhle zapnutý. Samozřejmě je to zakopané v menu hrozně hluboko, takže my 14 dnů po návratu z nějakých závodů ve Francii asi ve 3 ráno začaly pípat hodinky. A říkám, tyhle, co to je? Tyho? Teď jsem to měl někde na nabíječce, jsem rozespal, i to hledal, zbudila se celá domácnost. A pak jsem si uvědomil, že jsem tam nechal zapnutý ten bouřkový alarm. Ale ten barometr... Mně se to taky stalo a já jsem říkal, ty boží, ne? A moje hodná paní říkala, co je na tom boží, to je co 3 ráno, tak zvou hodinky, okamžitě to vypí. A já jsem říkal, no to je ten bouřkový alarm, funguje to, ne? V dálce hřnělo, ty. No dobře. Tak, tak. Takže funguje to. Funguje to, funguje to, ano, funguje to. A nebo když se třeba vracíš z Francie přes Rakousko, projíždíš nějaký průsmyk, a řídíš si takhle to auto a ještě jedeš v noci a jak to mění tu vejšku, tak ono ti to začne řvát na ruce. Tak ono, to je docela dobrý, že tě to probudí při tom řízení. A protože se mění ten tlak. Ale jinak takhle. Umí to dobře sledovat nastoupané metry, když trénuješ na horský běhy. Líp, podle toho sice teda jako netrénuje nikdo, jo? Podle toho, kolik nastoupá metrů, za jak dlouho, možná Kilian, ale nikdo, neviděl jsem nikoho, kdo by to měřil. Všichni měřejí buď tepovku, anebo s wattmetrem výkon, se stridem. Já teda vždycky sbírám metry. A díváš se na to v průběhu toho tréninku? Nebo až potom? Tak já, když jsem někde ve velkých horách, tak tam hlavně netrénuju. A vždycky, když jsme někde v Alpách nebo tak. Jo, tak tam mám turistiku a mám zapnu a dívám se, jak jsem vysoký. Tak vůbec neřeším vzdálenost, ale řeším vešku i metry. To vždycky říká, ještě 1500. Ano, a je mi jedno, jak to je daleko. Budeš trápit do toho. No jasně, jasně, to protože dobrý, to je daleko přesnější, než když řekneš 2 kilometry. Jo? To samý, přesně, ale to samý ti řekne i Garmin nebo Sunto i podle GPSky. Ty, takhle, GPSka je systém, který je spíš primárně dělaný na navigování podle šířky a délky zeměpisný. Není to dělaný na výšku, ale ta síť těch satelitů Core ještě s Galileem nebo s GLONASSem dneska dá těm hodinkám tolik údajů, že jsou docela dobrý v tom, aby ti určili tu výšku. Jo. Takže dnešní hodinky, v podstatě ten barometr, jakou se budu možná rouhat, ale jako nepotřebuje, nemá to úplně smysl. Jo. Ale já si myslím, že to je přesnější třeba s tím barometrem. Ta má to své pro a proti. Když to totiž načteš podle těch satelitů, tak v určitý fázi ti podle GPSku tu vejšku určí nebo neurčí. Prostě tam, pokud je to přesný, tak ti řekne, tak je to takhle vysoko. Takže ono to ví, že podle GPSky, že tenhle bod je takhle vysoko. Je to tak? Nebo kde bere data o nadmořské výšce, když nemá barometr? Pak je tam digitální model ještě, to je nějak jakoby digitální model, to mají většina hodinek v sobě a podle souřadnic ti to dokáže z toho digitálního modelu vyčíst tu výšku. Takže buď ti to řekne podle satelitu. Tak jsem to myslel, no, že vlastně ví, kde... Anebo podle toho digitálního modelu, který je ale určený, už uložený v těch hodinkách. A tam je zase, jako záleží, jak je to přesný, ale bývá to přesný. Ale vždycky je to závislý potom už na tom měření GPSky, kdy ti řekne, teď seš tady a ono ti to podle toho digitálního modelu skalibruje tu vejšku a řekne, a tak seš třeba 1500 metrů vysoko. Ale ten barometr funguje asi líp a i v průběhu můžeš sledovat v podstatě každých pár metrů, že se ti měří, když jdeš třeba v tyře na perunu tu stojku, tak jako vidíš, ten kopec má třeba 300 metrů vejškovej a ty vidíš s každým krokem, že ti 1 metr ubyde, jo, nebo s našima krokama asi 0,5 metru, protože to je opravdu hodně prudký, ale je to rychlejší v podstatě, je to směrodatnější a přesně jak jsi řekl, vidíš, vím, že mám stoupat 500 metrů a chci vědět, kdy to peklo pro mě skončí. No, ale nahoře se to zase zlomí a řekneš si, ty logo, ono to stoupání bylo lepší. Než ten jo, jo, jo. To je takový, jak se těšíš, že když jdeš nahoru, jak se těšíš, až to bude dolů. Anebo... A pak se nahoře zlomíš, běžíš dolů a chytneš křeč a pak se jenom skutálíš dolů a tam to skončíš. Dáš
DNF, že? My jsme minulé takhle šli na Králičák v noci, aha, tady s Lenkou Sedílkovou. A ona tam nikdy nebyla, tenkrát tam byla poprvé a říkala, nepřejdem to. A já jsem říkal, hele, to je hrozně jednoduchý. Až půjdeme z kopce, tak už jsme to přešli. Tak to jsem si jen tak vzpomněl tady při tom tématu. Takhle, z tréninkového pohledu za mě ten barometr tam asi nemá úplně jakoby velký smysl. Dobrý je, a to taky není úplně přesný měření, že to je na ruce, že spolu s tím barometrem tam je i teploměr v tom. Mm-hmm. Takže jo, některý, hele, Garminy v létě třeba měří okolní teplotu docela dobře. Mm-hmm. Že to není moc ovlivněný rukou. No právě, že to dost... V zimě jako jo, venku je minus 20 a oni ty pořád máš to pod... nula. Protože... A máš to třeba pod rukávem ještě strčený? No, pod rukávem to ne. Ale Garmin má senzor tempe, ten si přiděláš na baťůžek nebo na botu a tam máš, mm-hmm, to je prostě, není to ovlivněný tvojí teplotou a měří to velice přesně. Mm-hmm. Bohužel pro ostatní výrobce to na jiný hodinky napárovat nejde, protože oni nepodporujou záznam těch dat z toho tempe senzoru. I když to funguje na standardním protokolu, tak třeba Korosy to můžou, nevím, neskoušel jsem, můžou to napárovat, ale nedokážou to zaznamenávat do toho souboru. Mm-hmm. Když jsme ještě u těch externích nějakých senzorů o těchto blbin, tak jsme zapomněli na ten Varia radar. To je skvělá vychytávka od Garminu. Já jsem teďka na to zrovna napsal taky nějaký článeček. Ještě popiš teda, co to je. Varia radar. Pro ty, co to neznají. Dobře, pro ty, co to neznají, to uvedu slovy těch, co to rádoby znají. Je to hrozně drahá blikačka dozadu na kolo. Jo. Prostě nemá smysl si to kupovat. Co to ale znamená? Varia radar je v podstatě taková krabička, do který Garmin integroval radarový jako systém, který převzal z jiných produktů, z jiných svojí oblasti podnikání. A ten 100% funguje. Prostě oni jenom využili technologii, kterou měli, už ji nevyvíjeli znovu a jenom to řekli si, hele, co kdybychom to dali sem do toho, to je docela dobrý form. Mm-hmm. A najednou dali do krabičky prostě radar a řekli si, no, to lidi nebudou kupovat, tak my jim k tomu přidáme červený světlo, aby si to náhodou nedávali dopředu, protože jsou experti, kteří, jako když dokážou lidi jako koukat do dalekohledu v obráceně, tak proč by si světlo ze zadu nedali dopředu, že jo? Takže jim k tomu dali červený světlo, aby bylo 100% jasný i bez manuálu, že ta blikačka patří dozadu, na zadek. A v první verzi teda světlo nebylo? V první verzi světlo bylo, byla to taková krabička nepěkně designová od zápalek a pak v druhé verzi udělali radar samotný, bez blikačky. Má to smysl, ale ta blikačka je úplně super, protože ta nová verze, ta 515 nebo 510, liší se to podle trhu evropského, je vidět hrozně. To i když prostě ti bude 70 a nebudeš vidět tady, co ty si ten hrnek z kávu je plný nebo prázdný, tak když pojedeš 70 v autě, proto vidíš, tak prostě i na kilometr poznáš, že ten pitomec před tebou, co jede na kole, ani neuvidíš, že tam počkej, je kolo. To bliká... Uvidíš, že tam je obrovská červená věc, která bliká. My jsme neřekli, jak to funguje teda ten Varia radar. No jasně, ale to jenom vyrazňuju, že to světlo, asi neznám moc světel na trhu, skoro žádný, který by mělo takovou intenzitu. A to bliká furt, nebo jenom když se blíží auto? To bliká, můžeš si nastavit ty režimy, ale standardně to bliká tak, že občas blik a když se začne přibližovat auto, tak to udělá několik věcí ten radar. První věc je, že to začne blikat jinak, že změní tu frekvenci. To znamená, že i kdyby byl někdo hodně unavený, tak mu to vypálí díru do sítnice. Takže to začne šikanovat řidiče, který dojíždí. Takže to začne šikanovat řidiče, ale doslova, je to opravdu nepříjemný. A druhá věc je, že na tvoje hodinky, buď na Garmin Edge počítač, nebo na tady Fenixy, co mám, nebo na jiný hodinky, anebo i na Wahoo, a nebo na displej mobilního telefonu, protože nemusíš kupovat počítač nebo hodinky, Garmin si udělali aplikaci, to zapípá to a zobrazí ti to, že za tebou od nějakých 300 nebo kolika, nebo 350 metrů se blíží něco, co je rychlejší než ty. Neřekne ti co, jestli to je motorka, auto, nebo jenom uvidíš tečku, že se ta tečka k tobě přibližuje a jestli tam je víc objektů, aut, nákladňáků, tak se ty tečky jakoby množej. Takže vidíš, že za tebou je třeba 5 aut. Takže víš, můžeš čekat, že za tebou něco přijede. A když třeba někdo jede jak blázen rychle,
a hučí ti vítr kolem uší, nebo jsi prostě jenom nahluchlej. A nemusíš poznat, že se tebou něco jede, pak se lekneš. Mm-hmm. Řízne to s tebou, nebo jede nákladák. A smete tě jenom ta náraza, ta vlna toho větru. Tak ale u toho radaru už víš a připravuješ se, říkáš, hele, tak tady je úzká cesta, tak se prostě chytneš řidítek a budeš čekat na nejhorší. A nebo prostě se připlácneš víc ke kraji, abys tam udělal místo. Prostě seš na to připravený, není to překvapení. Takže ten radar je něco, jak jezdili dřív frajeři s těma zpětnýma zrcátkama na přilbě. Je to v podstatě to samé, akorát tady to je takový sofistikovanější elektronický zařízení. A dokonce jsou na to ale i aplikace, a to umí jenom Garmin, jsou widgety, který z toho Garminu zaznamenávají data. A zaznamenávají tam i v jakém místě na GPSku podle GPSky z cyklo počítače za tebou přijíždí a jak rychle ten objekt. Mm-hmm. Protože to vyvinul nějaký chlápek v Anglii, tuším, na to naprogramoval, když ho někdo jednou sestřelilo auto. Anglie je prošpikovaná kamerama. Mm-hmm. Takže jemu stačí, když prostě on uvidí, jak rychle, třeba na 50 se jede někdo stovkou, tak ten Garmin to dokáže zapsat do toho souboru. A napráší ho. A můžeš se podívat, kde tě kdo jak předjížděl. Ale když tě někdo sestřelí, tak z toho Garminu to pak se synchronizuješ do konektu a řekneš policajtům, hele, v sobotu v 10.10 mě tady srazilo auto. Jiný auto tam nejelo podle záznamu z Garminu a policajti si podle té lokality na nejbližších dopravních kamerách budou umět najít potenciálně toho člověka. V Česku tohle asi nehrozí, ale fakt je to úžasná věc, kdy v podstatě to nahrazuje ten dashboard kam palubní kameru z auta a dá se jakoby dohledat viník nehody. Mm-hmm. Když je to smrťák, protože přece jenom ty lidi dneska jezdí jak prasata a ty nehody s kola s cyklistama jsou. No. Nemusí to být jenom vina řidiče auta, jo, ale prostě přispívá to k té bezpečnosti. Jo. Ať už pasivní, že to probliká toho řidiče, nebo aktivní, kdy ti to dá říct, jede za tebou tolik a tolik aut, motorek nebo něčeho, co je rychlejší než ty. A ty jsi připravený. A nebo už jsi rozjetý, prostě adrenalin cáká z uší a chceš odbočit, vrazíš tam ruku. Ale když vidíš, že za tebou někde při nějaká tečka přijíždí třikrát rychleji, než bys čekal, tak tam tu ruku nevrazíš. Jasný. A jak je to řešený, když za tebou jede někdo na kole? Pokud jede stejně rychle, tak to nedetekuje, že s tebou někdo je, ale musíš si přepnout to světlo a ten Garmin počítač Cyk Edge to umí, že si clakneš a že si jakoby jedeš v pelotonu. Mm-hmm. Se mi stalo, abys neblikal do očí. Že abys neblikal do očí, protože přesně to se mi stalo. Lidi ze mnou nadávali jak špačci. To hrozně svítí. Dobře, no. To hrozně svítí. Ne, tak jsem si to pak přepnul a můžeš to vypnout, ale ten radar funguje pořád. Mm-hmm. Vypneš jenom to blikání, protože to blikání je hodně nepříjemný. Mm-hmm. To je dobrý. Jo. To chci. Hele, vedle hrudního pásu si myslím, že ten Edge je velice dobrý, asi možná lepší než, teda Edge, radar, že je lepší než koupit první před tím cyklopočítačem. Mm-hmm. Že lidi si koupí za 15 000 cyklopočítač, ten nejlepší, co může být, třeba i s navigací. Ale navigaci s mapou na tom tolik nevyužijou, protože stejně jezdí tam, kde jezdí. Jasně. Ale ten radar jako aktivně zachraňuje nebo zvyšuje bezpečnost. Jo, já hodně jezdím na silnici, no, a je to v hubu prostě, no. Kolikrát se lekneš jako blázen, i když jako nemáš puštěnou hudbu nebo tak, ale prostě neslyšíš. Takhle profíci, co jezdí na silničce od malička, ty to mají v paži, že jo. Ale prostě jako člověk jako já třeba, já jsem nikdy neměl rád ježdění po silnici, já radši jsem to objížděl kolem těch pejskařů po chodníkách, že jo. Ale jo, hele, ono to má svoje kouzlo, na silnici krásně projedeš, je to super. Ale když seš prostě na tom kole, který třeba může mít jakoby kratší geometrii, není to tak jako, že pustíš řidítka, jede to pořád rovně, se otočíš. Otočíš se zpátky a najednou seš protisměru, jo? Anebo prostě tě to nějak rozhodí. Takže ten Garmin radar je docela fajn tady pro tohleto. Ok. Takže uděláme nějaký závěr. Závěr, jo? Takže teď jsme to, jak pracovat s tou tepovkou, ale to je o tom
Velice rychle, dokázal bych to shrnout asi do 2 minut, jestli teda to asi můžeme ještě. Dobře. Jde o to, spousta lidí se ptá, jak běhat podle tepovky. Když pomineme to, že můžou mít špatně nastavené hodinky, což mají všichni ze začátku, musí ty hodinky nechat naučit, tak jde o to, proč mají běhat pomalu na tepy, na nízký tepy. Teda ale nízký tepy podle jejich těla. Pro někoho jsou nízký tepy 120, pro někoho jsou nízký tepy 160. Hmm. To je jedna věc. A druhá věc je proč. Protože to říká škorpil, že jo? Ale to není důvod. Proč je to? I třeba lidi chtějí hubnout, lidi chtějí běhat, lidi se chtějí aktivně prostě odreagovat při běhu. Ale když to 3x týdně, což je takový rozumný začátek, aby se 3x týdně nějak aktivně zhýbal, aby to tělo si zvyklo, napálíš na maximálku, to znamená, že už víc pak nedáš a jsi úplně uřícený, tak potřebuješ o dost díl regenerovat. A to tělo, ty svaly jsou nakopnutý. Koru těch začátečníků, když nejsou zpevněný, tak tam to svalové poškození je větší a nemůžeš běhat 3x za týden a rozhodně ne každý den. Protože jeden den se zrakvíš, druhý den taky, třetí den a po 14 dnech najednou zjistíš, hej, mě bolí kolena a kyčle a začneš psát do těch for, jak mám jíst Alavis a můžu to míchat jako s Ibalginem. A v tu chvíli přijde Michal Novák z Gone for Run a řekne, mám tady super přípravek, je to mix jako Ibalginu s Alavisem a prodám ti ho za 10 000, budeš úplně v pohodě potom. Jo, a on řekne, seš debil, a říkám, já jsem si nezačal. Ty začal, přesně. Protože ne, je to o tom, že ty lidi se přetíží. Hmm. A proč teda mají běhat pomalu? Protože, ano, takhle, když běháš rychle na vysokou tepovku, spálíš víc energie a i zhubneš. Jo. Protože 1% z platu Billa Gatese je víc než 1%, nebo je víc než 10% nebo 50% z platu Michala Nováka. Jo. Takže i když prostě běháš pomalu na malý procento nějakého toho tuku, tak pořád spálíš víc energie, než když běháš rychle, ale potom musíš díl regenerovat. Je tam vždycky něco za něco, jo? Protože když chce někdo běhat pravidelně, opravdu musí ze začátku běhat na nízkých tepech, na nízkou intenzitu. Ještě bychom teda měli ale říct, jak ty lidi k těm tepům přijdou. Protože každý to má jinak. Každý to má jinak. A teď nevím, korosy to neměli, když jsem je testoval, ale fakt je to 7-8 měsíců. Sunta to nemají taky, ale Garmin a Polar v sobě má zabudovaný test pro běh, i vyšší modely to mají pro kolo. A Garmin má dokonce i test na plavání. To jsou hraniční hodnoty, které to dokáže podle tebe vybavit to. Mm-hmm. A buď si můžeš pustit ten test, ale musíš mít hrudní pás. Který ti teda říká, co máš dělat? Který ti řekne, co máš dělat, jako teďka běž takhle, pak ti to pípne a řekne, a teďka běž takhle a pořád to zrychluješ. Je to FTP test nebo test laktátové křivky. Je to prostě výkonnostní test, který si každý může udělat bez toho, aniž by šel do laborky. Mm-hmm. Máte přece hodinky, koupili jste si je. Pro vaše běhání stačí ten test, který je v těch hodinkách. Takže to musí Když být... budete chtít přiběhnout Vítka Kněžínka, zajděte si do laborky a tam vám to řeknou na 100% přesně, ale i to laboratorní výsledek bude plus minus do 5, maximálně spíš do 3%, ta tolerance je taková, 3% je dobré, odpovídat tomu, co vám změří ty hodinky a oni vám řeknou, jaká je maximálka, jaký jsou vaše zóny, to znamená, že nebudete už běhat v červených, protože ty hodinky se přenastaví podle toho testu. Mm-hmm. A je to docela dobrý, tak to bych doporučil. Takže to je víceméně ten Kuprův test asi. Je to jakoby vědečtější zpracování Kuprova testu, ale tady je to stupňovaný, opravdu jdeš do maxima. U toho Kuprova testu... Já už nevím, jak to tam přesně bylo, ten Kuprův test. Je jenom, jak seš zdatnej. Já jsem běhal 400 a stupňovali jsme, začali jsme na nějakým tempu. Tak to není Kupr. A stupňovalo se tempo, každý okruh. Tak to je schodovitý test a to je to, co si může udělat kdokoliv jiný, kdo právě nemá v těch hodinkách tu funkci toho testu laktátového prahu. A ten si může udělat na oválu ideálně prostě stupňovaný test, každých 400 metrů prostě zrychlovat.
Nevím, jestli máme čas na toto rozebírat, ale já to mám ve svém článku. Můžeme ještě klidně do třeba 10 minut. Máme hodinu a půl teďka. No. V jednom ze svých článků na tom webu to mám docela dobře popsaný. Mm-hmm. A je tam jak návod pro garmiňáky, jak to udělat, tak návod pro kohokoliv jiného, kdo má pouze hrudní pás. Mm-hmm. Jak si to udělat, ten test toho maxima. A plus minus ty hodnoty pak sedějí a stačí to do těch hodinek pak nacpat. Mm-hmm. Garmin Polar i Garmin a Polar hlavně, ty to mají, že se sami přinastaví. Tam bych teda doporučil těm začátečníkům možná tyhle ty dvě značky. A nebo se dá zajít k doktorovi, že jo, na sportovní prostě vyšetření. No, ale důležitý je, musí to být sportovní. Když zajdeš k normálnímu doktorovi, tak on ti řekne, jak neběháš, že jo, to je taková klasická. Tak měl by to být laktátový test, ze kterého vlastně vypadnou ty prahy, no. Což si myslím, že je třeba dobrý absolvovat aspoň jednou ročně. Protože ten doktor, určitě. Ten doktor aj zjistí, jestli ti třeba něco není, protože mě tam vždycky měřili i EKG a takový další nějaký blbiny. A je to pravda. Je to docela dobrý. No. Když jsi pokročilejší, respektive ty, ať už buď zkušenost má, znalost má, nebo tak já moc pokročilý nejsem, ale věkem jsem pokročilý, je to jako možná. Jo. I když, jak se říká, 40-letý skejťák je mladší než 20-letý golfista. Já jsem se na 40 let těšil jak úplně dokonale, protože mě to potom přehodí do té kategorie na závodech, do těch veteránů. No. To já jsem byl hnedka první dva měsíce dvakrát na bedně hnedka. Jo, no to jsi dobrý, no já jsem se tam dostal až za Ciprou a za Brunerem, takže jsem byl stejně v háji. Musíš si vybrat správný závod. Nicméně je teda dobrý tam zajít, protože prostě zjistí vaší fízu a zjistí, že jste třeba celou zimu makali a nic se vůbec nezměnilo. Tak, tak. Hele, ale velice důležitá věc, ještě předtím, než se tady budou lidi pouštět do nějakých těch testů, je, a pokud jsou opravdu začátečníci, tak vědět od svého doktora jako pravidelně chodit, pokud jsou už speciálně přes 30 let, tak si zajít prostě k doktorovi, ať je vyšetří. A speciálně, pokud měli doma nějaký v rodině problémy se srdcem. Protože tyhle ty věci jsou dědičné a nějaký je tam zvýšený riziko proti normální populaci, kde ty problémy v rodině nebyly. A párkrát se objeví, že při závodu amatérů nějakým tamhle v Ústí nebo takhle někdo umřel na infarkt. Stane se, je to hrozně smutná událost, ale většina těch lidí ve výsledku potom v tom článku bylo napsané, že o tom nevěděli, ale že v rodině ten infarkt měli. Třeba táta nebo děda. A dokonce to si pamatuju, byl i případ lékaře, který to teda přežil, ale odvezla ho rychle a řekl, no a vlastně no, můj táta měl infarkt jo, ve 40. A on to nevěděl, dokonce nebyl na vyšetření a mohli tomu předejít. Takže to je docela dobrý začít tam. A speciálně u těch lidí, kteří mají tohle riziko, tak ty by měli na tu tepovku dát speciálně. A tam platí to, co jsem všechno řekl, neběhat na tempo a na vzdálenost, protože to přijde samo. To přijde samo. Jakmile budete běhat pomalu další běhy, a zvlášť u těch začátečníků, tak jenom těma pomalejma běhama se neskutečně zrychlí v závodě na 5, na 10 kilometrech. To někdo tomu nevěří, ale je to tak. Prostě zhubnete, zesílíte nohy, plosky nohou, běžecký postoj, kor, protože když to budete tlačit na maximum a budete každý trénink běhat prostě na 90 až 100%, tak pozbíráte zkušenosti zase naopak. To je pravda. To znamená zánět o kostice. To je dobrý, to je dobrý. Čísla v prdeli, bude bolavý záda. Dobrý fyzioterapeut. Vlastní zkušenosti. Ale musíme to teda nějak zakončit. Podle mě jako posluchači jsou teď napnutý jak struny, protože pořád čekají na doporučení hodinek. Hele, doporučení hodinek, to je úplně super. Triatlonisti měli by mít hodinky, co teda zvládají víc sportů. Což jsou ale i plastový i kovový. Což jsou Polary, Sunta, Garminy. To jo, ale ty vyšší modely, jo. Třeba Polary, a to jsme úplně vynechali. Oni mají ten model Ignite, jo. A to jsou vyloženě smartwatche s nějakým OLED displejem, tuším, nebo TFT, který zhasíná, který jsou do 4000. A teď nevím, jestli úplně ta první verze neměla GPSku, a teď to jsem se přece přiznám, tohle jsem netestoval, tu dvojku, jestli mají GPSku nebo ne, každopádně. Ty nemají tolik sportů. Jsou vyloženě běh,
kardio, nějaký yoga, vyloženě zdravý životní styl. Ale nemají tam úplně všechno, jako rozhodně jako triatlon. Takže to jsou takový jako smartwatche. Pak jsou docela dobrý jako Amazfity. Ty stojí toho kolem litru někde na molu nebo tak. A ty jsou pro začátečníky taky dobrý. Takže pokud nechcete vyloženě zjišťovat na 4000ových Garminech, Suntách nebo po Korosech, jestli vůbec hodinky, tak si opravdu kupte nějaký takovýhle opičárny. Oni se stejně rozpadnou, ale až třeba po 3/4 roce. A opravdu jsem je viděl normálně, frajer běžel a takhle se mu to rozložilo jak harmonika. Ne, fakt takhle mu to z těch... Mu to myslel, tam vrátil? No, to tam vrátíš, zalepíš, docvakneš, doběhneš a pak řekneš, tyjo, chci hodinky a už si opravdu koupíš nějaký jakoby dospělácký. Takže jo, jestli zjistit hodinky, tak opravdu i něco levného. I výdrž to má dneska dobrou. Já osobně jsem teda pro ten Garmin, protože opravdu já mám nějaký ten cyklopočítač a hlavně ta konektivita na spoustu senzorů. I co třeba testuju, pro mě to smysl má. Mm-hmm. I když mě to je jedno, protože vlastně testuju pořád něco, takže mám všechny věci. Takže podle mě se neřiďte. Byste museli být hodně velký hrač. Mně z toho jakoby vychází to, že ten člověk buď chce hodinky, nebo nechce. Ano, chce. Tak. A když chce, tak si stejně vybere ty, který se mu nejvíc líbí a na který bude mít. No, v dnešní době, já si myslím, že jako jo. A v dnešní době všechny tyhle ty značky, které jsme tady jmenovali, umějí většinu věcí. S tím, že Garmin má podle mě velkou výhodu teda v tom ekosystému, protože se k tomu dá dokoupit ten Varia radar, cykloměřák, wattmetr, všechny tyhle ty blbiny. To jo, u těch ostatních značek už to tam trošku hapruje, že se nepřipojí všechno ke všemu. Připojí, ale už připlatíš za tu... Jo, u Garminu si koupíš něco z Číny a vždycky to tam připojíš. Jo, sice to vydrží půl roku, ale připojíš to. K Suntům a k Polarům připojíš jenom něco, co je bluetoothový a už ale to stojí víc, protože musíš si vybrat to, co je s nima propojitelný. Mm-hmm. Pokud to nemá Bluetooth, tak prostě si skoupil něco, co nepoužiješ. Takže je tam prostě ten ekosystém. Ta propojitelnost. Který bude obrovská výhoda. No. Asi. A spousta lidí, jak se řekl, chceš je nebo nechceš. Takže buď je potřebuješ, kup si třeba něco levného, aby zjistil, jestli to opravdu potřebuješ. Ale když to chceš, neptej si na fóru, jestli si mám koupit Garmin Fenix 6X s minerálním sklem nebo se safírem. Jo. A všichni ti stejně napíšou, že si máš koupit Tacticsy, protože to jsou ty samé hodinky jako Fenix. Takže ale neptej se na fóru. Je to prostě design a opravdu design těch Tacticsů je lepší. A pak najednou, a ty lidi potom řeknou, no to je drahý, ale já jsem si je koupil a měli jste pravdu. Hmm. Jo. Prostě chci hodinky, mám nějaký vyhlídlý, neptejte se a kupte si je. Je to pro vás šrdost, je to investice na x let. Není to nic levného a stejně, jak jsi říkal u toho auta, prostě budeš si rvát vlasy po celou dobu nebude leasingu. Nebude tě to pak štvát. Bude tě to štvát. A když si koupíš ty hodinky o 3000 dražší, tak za 3 měsíce, pokud na ně máš teda, tak za 3 měsíce nejdýl už zapomeneš, že byly o tolik dražší, protože za tu dobu ti udělají tolik radosti. A budeš spokojený, nebudeš přemýšlet na blbinu. Přesně tak. Okay. Budeš maximálně přemýšlet nad tím, jak tam nastavit ty tepové zóny. Protože ty hodinky, když je chci, koupím si nejlepší, ale stejně je většina používá tak, jako ty nejlevnější. A já jsem někde říkal, třeba Vítek Pavlišta nebo Jirka Homoláč, ty by klidně mohli vzít ty nejlevnější model Forerunner 55 a udělá jim to v tréninku stejnou službu jako Forerunner 945. I když Pavlišta, myslím, ten běhá i se Stridem, ale... A to jsou ty typy, který nechtějí ty. No. Ale vem si Kipchogeho, nebo prostě tu elitu, ty, co mají na top 10 na veškerých velkých závodech, jako maratony. Kipchoge teďka teda běhá skoro sama, ale do té doby všichni běhali s Forerunner 35, 45. Opravdu ty nejlevnější Garminy, protože... Váha, ne? Váha. A velikost. Oni nechtějí mít na ruce nic. Dokonce, když se potom podíval, zastavil si záznam, tak si zjistil, že oni tam nemají puštěnou ani aktivitu. Oni to mají prostě jenom kvůli tomu, že to dostali. A má tam 12.55 prostě normálně čas, že jo, na těch hodinkách.
Je dobrý. Ok, hele, já to teda zakončím tím, že já mám vyhlídlý takový starý Navi Timery od Breitlingu a to je asi celý. No. Proto, to je dobrý, ne? Proto jsem si zatím žádný hodinky nekoupil. Hlavně si tyhle jsem dostal ochranný sklo, aby si při sportu neškráp. Tak jo. Takže já ti děkuju, že jsi přijel z takové dálky až k nám do Asie. A ty odkazy, o kterých jsi tady mluvil, tak dám potom do článku na Trejdan.cz, který k tomu podcastu. Dobře. To je celý. Makej, vole. Makej, vole. Čau. Čau.